máš nějaký... Hele, hele, hele. Nezapomeňte, zacpěte svým dětem uši, jestli jim to budete pouštět. Ty vole, dobrý vole. Tak a jdeme s ním. Ahojte. Ty vole, pošli vole, nevím koho vole, pradě. Píčo, jsem odkopil. Pošli vole, pojďte vole. Pošli vole. Dobrý. Proto jsme sem přijeli oši, jo? Oši, tohle to bylo špice vole. Čau rybáři, čau rybářský Petrův zdar, zdraví tě Kubák, dámy a pánové, dneska vyrážím na jeden asi z nejznámějších kaprodromů, který jsou tady kolem Hradce Králové a vyrážím na Roudnici. A Roudnice, přátelé, je revír, kde se nacházejí i kapři zhruba mezi 20 a 30 kg. Mám takový dojem, že tam je kapr i kolem 30 kilo. A povedlo se to úplně náhodou. Uvolnilo se jedno místo. Jednoho dne mi volá Jordy s tím svým moravským dialektem a říká: Kubáku, Kubáku, nám vypadnul v týmu jeden člověk, máme zaplacený týden na Roudnici, nechceš přijet? A nabídnul mi jedno místo. A já jsem se o to místo rozdělil s Tomášem, jedeme za nima na 3 dny na takovou návštěvu, jedeme s nima společně zachytat a každý jedeme s jedním prutem, protože jsem tam Tomáše chtěl jsem, aby si zachytal, takže každý jeden prut, rozdělíme si to a uvidíme, třeba něco chytnem. Jde nám spíš o kulturu, o to, aby jsme se setkali s kamarádama a myslím si, že to bude stát za to. Takže přátelé, milovníci velkých kaprů, milovníci rybolovu, na Boilies, vyražte prostřednictvím mý kamery na ryby s náma, snad si to užijem, snad to bude super. No hele, jsem na místě, koukej. To bude pecka. Jinak ze všech pískoven, které jsou tady u Hradce, poznáte tuhle tu pískovnu, že je hnedka u krmiva kratonohy a jsou tady u toho takový sila, k těm hnedka dojedeme. Podle tohohle to poznáte nejlíp. Takže uši, jsem na místě. Hele, moraváci už se vybalujou. Čau, čau. Hele, pojďte se podívat se mnou k vodě. Je to tady pěkný. Je to tady moc pěkný. Jinak tady jsou všude třešně. Vidím to na brutální kákoš. Je chatka, tady budeme my, v téhle chatce. Tady už já hozím, ale sleduji. Jo, hele. Ona takhle, ta chatka vypadá velmi nenápadně, jo. Ale sleduj, pojď se podívat. Je to číslo, tuším 4. Máme 2 místa. Sleduj, hele, tady už jsou bylinky připravený. Jo, chata číslo 4. A sleduj. 1, 2, 3, 4 postele, poličky a tady je taková mini kuchyňka, lednice, pecka. Takže to je, prosím vás, pískovna Roudnice. Ono to je teda víc pískoven, jo, proto pískovny Roudnice. A teď se pojďte podívat k vodě. Protože u vody, to je bomba, sledujte. Jo, jsem nadšen. Je to krásný rybářský resort. Scházíme se tady každý rok už. Podívej na to, hele.
My budeme chytat tady v tom rohu, což asi vůbec jako nevadí. A hoši moravští to rozložili, jinak tohle je náš kolega v chatce. Zamávej! Hele, a teď tadyhle máme takový průchod, podívej, na druhý místo. Tam žádná chatka už není. Hoši jsou strašně jako naspírovaný, že budou spát venku, aby měli blízko k prutu a zasekávali, ale dneska má být zrovna bouřka, je před bouřkou dusno jako kráva. A hoši už se tady rozbalujou, podívejte tu špici krásnou. Pěkné to tady máte, jen co je pravda. Tady všechno bude probíhat tady. Všechno bude probíhat tady? Ano. Kriste pane. To je jenom maximálně na půl. Ale já jsem tady objevil třešeň. Já miluju třešně, jo. Miluju třešně, to je prostě moje nejoblíbenější ovoce. A víte, co je super, oni jsou teda sladký i ty bílý, jo. Ale super je, že hnedka vedle třešně je kadibouda, paráda. Já si myslím, že to ukáž. Hele, Jordy jde deeprovat, jo, sleduj. Já dám režim loď, protože to vole, ukazuje mapu. Ale... Podívej, jaký má pruty, vole, na deepr, jo. Ukaž, dej pryč tu ruku. Hele, ví o tom manželka. No, ale to bude nepřetržitě. Už tam ryba? Ne, mlčí, Jordy mlčí, ty vole. Manželka to neví, vole. To... Znáš ten vtip, jako když manželka... To jsou hodně drahé pruty. Ono to pak uvidí, ale... Ježiši. Ne, tak to je... Nevidí to na vašem... Použité. Počkej, toto je roudnice, jo. Tady je těch ryb je strašně moc. Ta ryba je... No a teď já ještě nevím, počkej, vydrž, jaký tam máme ten paprsek, 20. Můžeme na 47, protože tady nám vůbec nejde o nějaký, o jaké dno. A nahoře, jo, jsou. No a dívej se. Teď jsou dole. Jo, to jako, toto je roudnice, ale ta je prostě těžko ty ryby chytat. Ty vole, tam je ryb. No, to je, oni jako jsou všude. Něco tu je, no. Miro, pojďme to deeprovat k tobě. Pojď. Tu tvoji zátoku, nebo zkusíme to rovnou jebnout daleko na bojku. Jebni to daleko. Když máš tak to? Pěkný drahý pruty, tak to tam jební. Ty vole, nejsou ani rozcvičený, ale. To nevadí, aspoň to zlomíš hnedka. To ne, to nezlomím, ale abych toto, abych... To je suchej nához. Ty vole. Takový jako, aby to připojilo. Dobrý nához. Hele, Jordy nám teďka tady to... Deepro je naše místo, no ryb tady je o poznání víc teda, jo. Jako jestli jsou tam cejní, tak tam budou i kapří, jo. Ty jsi cejnu, ale. Ty vole. To tady máme pod nohama všechno, podívej. No kůžček. Líbí se ti to? Nechceš si to vyměnit? Ne, to je těch 45 metrů. Podívej, ty, ani nemusíme házet daleko. Ne. To je tady pod nohy. To jen zhoupnem. No, zhoupnem to. Ten začátek, ta... Podhozem. Počkej, já to ještě hodím tady k tomu břehu, vole. No to mě zajímá, tady ta zátoka ano. Mě zajímá. Já to hodím přes tu větku. Hej, Jordy deeproval, až to hodil do větve, čověče. Podívej, ty vole. Ne, tam to chtěl Mira, ale on to tam chtěl. A Milo, zkus to podplavat, jestli to tam zobrazí. No, dneska je vedro, dusno, před bouřkou, no jo, podívej, takhle se tráví léto. No, je, záběr. Splávek. No, hoši, a kousek ode mě, nebo od našeho fleku, je tady klubovna a tam by měly být záchody, sprchy, tak se tam jde mrkne. Hele, to je tadyhle to je, jen to očekovat. Jo, eňuňuňo. Paráda. Tak hoši, mám to nachystaný, sleduj. Jordy, ten by nás tady, vole, furt kaučoval, vole, ale já to tam jdu lupnout, vole. A Tomáš, hele, my budeme teďka takhle na jednom stojanu s Tomem, využiju Tomášův stojan. Každý máme jeden prut, protože jak jsem říkal, tak jsme jako jeden muž. Ty vole, to máme dohromady tak, ty vole, čtvrt tuny, ale. A jeden čtvrtunový muž. No a budem to střílet zhruba tady na tu modrou střechu a uvidíme. Tyjo, hoši, první ryba. Ne, to je cejný, to no to jo, vole. To je fakt cejný, vole. No, špice. Ty je nejoblíbenější ryba kaprařů, hele, sleduj. A to je cejný, kráva, ty vole. Tož jak vole, aby si žral to, vole. No s tím se musíš vyfotit, ty vole.
Jo, dobře, vole, no. Ty ale první, klobás, už první ryba a tady klobásy, klid, já je ohlídám. Už tam žádný nebudou. Podívej ty vole, jaký tady jsou cení. Dobrý, viď? Máš radost? Ne. To na Moravě nemáte, vole. Hop, a je tam. A byl do hejzlu, vole. Tak to kapřaná, vole. Jo, tohle kapraři moc nemusí, no, pravda. Tož sleduj, hele, na takový dlouho panáka, jo. Cejn. Tak hele, začíná bouřka. Schováváte se, co? Ne, já jdu něco na ty klobásy. Na klobásy něco? Máte už nachystaný? Hej, všichni klobásy a přichází bouře, sleduj. Parej šišky. Párkrát už jsem dostal. Kde má záběr, vole? Ne blbé, kde má záběr, vole? Já tam nejdu, vole. Běž, dělej, máš tam cejná, běž na cejná, dělej, vole. Tak? Jo, proč to půjpá, vole? Jo. A záběr, uvidíte to škrabě. Nejdi ryba, vole. No, bouřka je pryč. Co? No je v pohodě. Ten naviják je dobrý, vole. Naviják je dobrý. Který? Tenhle. Na zavážku, krásný. Jo, to je třeba chtěli zavést tam na druhou stranu. To je obrovský naviják. Hele, je po bouřce a Jordy tamhle na špičce vedle nás. Musí se dali do spombování. Musí se tam podívat, hele. Začali pracovat na rybě. My to tady máme skrz takhle skrz lesík, jo, sleduj. Tady je chaloupka. Podívej. A jich se bude teda v noci blbě běhat k prutům. Podívej, teď to je rozmoklý. To budou jízdy, hele. V těch kroksech všichni to budeme jezdit. Jak na lyžích, ty vole. A i budeme jezdit jak na lyžích po té cestičce. To bude zajímavý. Máš to klidy? No mám, no. Já jsem si na to vystaral. Chill. Zkusíme to, jo. Zkus to. Koušak číslo 2. Já myslím, že to je ideální. K bojce, paráda. Trefuješ jí pěkně tu bojku. Necháme kucí. Hele, vidíte ten vlasec? Hoši si to vždycky takhle natáhnou po cestě. Aby si naměřili vzdálenost. Jej tamhle vzadu jdou, jo. A koukej. To jule, vykoukali, vole, kdybych jim to tady připálil. To by se jim asi moc nelíbilo. Já jdu pro velká hlibučka. Ty vole, dekáč. Dekáč, vole, dekáč. Dekáč. Máš tam i ten svůj, než, skopek skvít. Taky jo, všechno tam krmíme je. Krmíme všechno, vole. Ty vole. Hlibučky, pstruží, že jo. Super salát. No to tak. Ale tohle je záběr. Ty vole. Tady těžká cestička. Je to mokrý, no. A je to. Máš rybu? Ještě do prdele, vole. Zase cejn. Ty víš co, když tam hážeš, vole, 15 halibutku, tak samozřejmě tam je cejná. A byla velká. Ty vole. Ty vole, to je lopata, hoši. Miro, kdo chytne cejna, tak to bude rád. Miro, tak chytne cejna, že? Ale dneska on už má dvě ryby, to je pan rybář toto. Ty vole, ale... Ten si ani na kola ten grill nevejde. Počkej, tak jen. Kdo vidíte? Půjdeš se na mě? Ty vole. Rtěnku. Oni si to tady hoši označujete rtěnkou, jo, ten vlasec. Je to rtěnkou, protože hodil jsem na klip, ale ten klip musím samozřejmě oddělat, protože jestli mi tady zabere kapr nějaký, tak já než doběhnu, tak a že budou rtěnkou prutí. To jste vzali ženě doma, nebo je? To štědivě si, rtěnka je v vodě odpudivá, protože je masná. Paráda. Je to krásně vidět.
Jo, a příště, až to třeba stáhnu a nahodím, tak budu přesně vidět, kde mám turtěnku, jo? Dobrý. Tak počkej, vole. Boži, to je ta na piču. Co je, vole, to má nějaké přesvíjené, jo? Bacha, bacha, bacha. Uhní, vole. Boži, vole, co to je? Pojď sem, kam jdeš? To spíše mám tu, vole, zamotané, kde to máš? Tak, kde to mě? Mám. Jo, si v lesku. Krapka, co ty jsi udělal, vole? To je hajzu. Já ti to urvu za to. Ne, urvu to. Ale, Jordi, to je tam zamotané, to je obě písku. To se nehne, vole, ani opít, vole. Ani opít, vole. Ne. To je tato větička. Tam ta malinká taková větička, víš to? Jak to tam je tady, tak. Takhle jsou pěkně vidět ty místa, na které chytáme. A takhle to tady vypadá. Paráda. Ještě tady to vede kousek za roh. A tam je ostrov. No, takhle to vypadá. Čověče, flakarp. Troje flakarpy se sešly. A jeden flajzar nahoře. Oši. Oši. Hele, Tomáš má záběr, vole. Kici. Míra zabral, ten spí v podložce. Je tam něco? Máme cejn. Že bys taky lapnul cejníka, co? Jo, víď. Aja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 j
Hoci. No ty vole. No, tak to je, tak to se musí fotovat, to je na fotku. Ve vodě, to je na fotku ve vodě. A víš, co se ty krávo. Ne, to je Kubova koule. To je na mojí kouli. Hmm. Sakra. Ty vole. Petkovice, Roudnice. Už skoro vypadá na jízdu. Ne. Ty vole, a druhej. Ne, to ti bere jinej, ty vole. Nejdřív bral tenhle, no. Který, tento? Ten bral nejdřív. Ty vole. To je svět, co? No, píče. Cejn. Jesse, vole. Dívej, vole. On mi ho bere. Ty vole, co to je, vole? Amur. Ne, je se ter, vole, když se hodil, vole, když byl vidět. Počkej, a to druhý bere taky? To bere, vole, to... Uši, jo, je konečně nějaký větší ryby. Počkej, vole, tohle tvoje ryba? Ne, to je... Já jdu pod vás, vole. Zas to bude na mě, že o tu rybu přijde, vole. Tady pojď. Tady je, no. Pojď přes nás, pojď přes. Ne, hovno. Ne, on je úplně, vole. Hele, teď se tady všichni zamotali do sebe. A já ho jdu podebrat. Podívej, vole, jestli to je. Tady je. Máš? No tak ho podeber tady z vrchu, dívej se, já tě ho tady přitáhnu, dívej. Už je nahoře, podívej. Pojď sem, tady ho mají nahoře. Ty vole. Zmola ho pojď vytáhnout, ty blbe. Nemůžu ho vytáhnout zmola. Tak to vytáhnout. Pojď sem. To je napjatá situace, ty vole. Sem. Už ho máš? Jo! Yes! Tak ho tam nej, tak to splněné, je to splněné. Ten je hustej. Tak jo, gratuluju komukoliv. Tak to vypadá, že má v sobě víc montáží, ale cizích. A jak to táhnul pod ně, tak pozbíral nástroj. Netahejte za to, kurva. To za co, vole? To je blbec, vole, tak se z toho... Pozbíral tady, co mohl, no. Na, vole. Co to je? Já. Na mě, podívej se na mě, Miro, hlava na mě, no to nechplave do hajzlu, vole. Jako Miro, nemůžu... Ten nás dobře pozbíral. Nemůžu říct, že bych ti nezáviděl v tuto chvíli, vole. Chceš ho aspoň změřit, kolik má? Nechci. Ale myslím, že tak 110, vole. Kurva, vole, co se na mě tak díváš? Ale je nádherný, vole. Pojď. To je pěkná ryba. Žralok.
Prostě vole mi naknedla, víš? Já, jako myslím, že děláme furt prdel, ale on opravdu něco chytne, vole. Pojď sem, vole, nechoď, vole. Zbrdel. Ty vole. Nádherná ryba. Jízda jak hajzl. Hej Jordy. Je tam. První ryba. Dvacka. To může být, klidně. A je to, co chce, vole, je to velká ryba, vole. Dobré. Moraváci nám to přijeli ukázat. Jak má náladu. Nálada se zlepšila v týmu. Kde mu to upálí, vole? Já si to upálím sám, vole. Ty vole, ty tam máš někoho zamotaného, vole. Ne, to mám ten, vole. A to ty prv zamotáš, krapka, stání. To má na se Zigrik, vole. Počkej, to je Zigrik, jo? Zigrik. A Kubáku, víš, co je to za kuličku? To nevím. To je kulička, kterou starý ty dovezl loni na tu, co to je, 13, 14, kde jsme to byli, 13. Je to samozřejmě, je to wafterska z kopek Squid od Neše. A ty máš na Zigu, jo? Já mám na Zigu, ona totiž plave, ona hodně plave. Jo. Je to wafterska, měla by být taková jakože, jak říká Lord Voldemort, kriticky vyvážená. Ale ona prostě normálně jako plave. A to je cejn, vole. Toto není cejn, vole. Krásná to ryba, vole. Toto je ryba, vole, 7 kg. Marťas. To má 20 librové pryty, vole. Jo, takhle. Ale máš ho tam, vole. Ty vole, povolí, vole. A Marťas, prosím tě. Já tě podeberu. Připrav, vole, tady tu. Já jsem připraven, sportbirák. Ale horší, ale počkej, počkej, Marťas, pojď. Takže upálit, jo? Aha. Škube, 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 škube. Borci, co? Nasaďák. Tam podebírají? Měli taky jízdu. Borci, háče bys proti hrotu, jo, takže je to 50 na 50, vole. Tady se člověk propadá, vole. Měro, co ty tam kovaděláš, vole? Jde to rychle dolů. Už máš podbělák, kvůli pičo. Na Zigrik, ty vole. Počkej, už ho mám nebo ne? Nemám, běž, vole. Běž dozadu. Řekli, to je sundané. Kde padní, vole? Ta ryba jede, vole. Nejede, vole. Neblbní. Ta ryba tady vůbec není. Máš jí mezi nohama někde. Ale právě proto ti říkám, ty musíš sem a to neupálí u tebe, vole. Chlapi, nedotýkejte se vůbec toho vlastce, vole. Já upálím, vole. Miro, vole. Upálím, mimo ten vlasec, vole. Ty vole, jak mu to tím podběrákem? Máš ho pod podběrákem. No právě, ty mu to upálíš tím podběrákem. Nemám, vole. Nemám. Stáhni to, vole. Hele, on už jede zase. On už zase jede. To je, vole, dívej, já to ještě brzdím toto palcem, vole. Ah, bože. No, aspoň jednu rybu, kurva. Když by se odpálil Kubáka, můžem. Ten na něho, vole. Máš ho, vole, pod... Zvedej to, prosím tě, zvedej to. A pojď. To je 3,5 hrud, vole. Já mu to upalím, až to budu zvedat. Oši, jako běžte do hajzu, vole. Ty vy jste furt všechno upalovali. Je první dvacka, je první dvacka, oši. Jej, jej. Vytáhně, vole. Takže jde zase tobě. Tak zase může mít. Hoši vole, to je o nervy, vole. Pojď, to může být největší ryba, vole, z celé výpravy. Celé výpravy, vole. Ano. Já si dávám bacha už úplně na všechno, hoši. Pěkně ti to ohejbá, pěkně. Hoši, to je velká ryba, ještě do prdele, vole. Tož Miro, ty jsi kokot, ne, vole. Ano, ty, vole, můžeš se kurva věnovat tady tomu do piče, vole. Čemu? Čemu se mám věnovat, Maťas? A co mám dělat, vole? Tady, vole, tady, vole. Však jo, však já jsem se namočil, jak píče. Měli jste to, měli jste to stáhnout, ty prutý, vole. A nechat Jordyho zdolávat samotnýho. Já to ne, ale... Mám tady záběr, vole. Kapre to! Veliký, jak si nás? O, nic moc.
Takový násaďák, no. Jo, vytáhni ho. Hele. Miro, vole, ty snad mě dávno vidět. To jsou ty vaše zigrigy, vole. Ty piče, ty to taháš, vole, tady hodinu, vole, pravá, levá, vole. Ty strany, tamhle je, vole, čum. Z které strany to mám hmotat, mě řekl. No, ale dvacka to není, teda. Však není, vole, říkám, má 5 kilo, vole. Mě neumí, vole, tahat rybu, vole. Tome, když se podívat, z které strany to mám odmotat. No tam jsme jenom... Jo, to máš tak blbě to zkroucený, že to není poznat. Přesně, jo? Míro už je někde u tebe. No, to vidím, vole. Ale teď asi pod. Ne, tady někde, vole. Teď už jo, no. Ještě nad? Vyběhni tam, vole, do ty loupky. Tadyhle, už ho vidím, vole. Pojď, nebo? Pojď, ještě ho musíš zpátky, vole. Ještě ho musíš přitáhnout. Už asi jo. Teď už je tady Míro zase. To je pičo, že já tady budu skákat dopravo levo. Ty jo. Jo, máš ho tady. Montáž, na dřehu. Hele, teď je před tebou. Zatáhni za něj! Vytáhni ho, ty pičo! Joši, já si nevím, co mám dělat, vole! Ty jsi kokot, vole! Tak pičo, já musím asi letar, vole, ještě! Pojďte mu někdo, Kubáku, vem to! To si máš, pičo! Hele, teď už to tam skoro měl. No! Jo! Kokota, vole. Vyjebany, vole. Ale pruty smotaný do sebe, ty vole, hoši. Balíme. Balíme to, vole. Asi 12 za ty jedno, vole. Kilo? Hoši. Na co jsi to chytil? První ryba. No, chytil jsem to na kouli, kterou mi donesl tady Kubák loni. To už říkal, ale co to je? To je vafterská, není to ani popka, jo? Je to vafterská skopexkýt od Neše a ona fakt plave, takže ona to vytáhne až nahoru, zigrik 4,5 metru. Hej vole. Ale to mám vyzkoušené, takhle to vždycky to. Tak pojď. Už je grill už je rozpálený. Ne, já to ser, vole. Tak jdeme na něho, vole. Martine, pojď. Pojď se pojďme na tu rybu, vole. Vole, malá ryba, vole. Pojď prosím ten průd, vole, já si ho. Ježišmarja, vole. Hoši tobě ještě někam. Dívej, jo? Kubáku, vidíš to? Co, jako bedle, kdy jsou dobré. Napiču... Aha, rybu, tak to si vytáhni, ty vole, kdo je ještě tam pís. Co, vole? Ty to bez proti roku, vole. Máš tam proti roku, vole. Prosím tě. Mám tady hodně. Máš? Vole, hoši, to je pěkná ryba, jak pasuje. Já vám tam příště podeberu zase. Ukaz, tak, nejdřív metr, vole. Tož, vole, to je malá podložka, vole. Kde jsi chtěl tuto? 95. Hoši, odhaduju 16 kg, vole. 85? Tak ukaz, máš tam tu váhu, prosím tě? 16 nemá. Má. Pochu, on je na, trošku má. 12, aspoň 12. 13 za půl s podložkou. 13 za půl? Krásné, vole. Vole, že neumí tahat rybu, vole. Ty si piče, abych to ani nás nevolal. Vole, víc si to půjde. Vole, když je? Může do pole jít, jasně. No, nic vede ho moc, jinak si má chutit, to píš vyhodil. Jo, tak může jít do vody, vole, to je pravda. Pojďme do vody, Joši. A natočil ještě na mě? Pojďme do vody, to je pravda, vole. Jo? Jdeme do vody. Chytil být za ocas, prosím tě, být za ocas. Ičo! Chudák, vole. Musím vyřízat. Ještě víc jak dá.
Mirama se jde nám, vole. Dobrý. Dobrý? Paráda. Ty krávo. Je to tam, vole. Můžeme jít dom. Roudnice. Ty vole, já jsem něco zhodil, kurva. Hele. Zase na Ziga. Poslouchej, já jsem to nahodil, já jsem rovnal olovo. A najednou jsem to zaseklo, já říkám, co to je? Říkám, to musí jít ryba, vole. Hoši. To je tak, když to krví. To si vybereš dobré místo. Ne? To je tak, když to trefíš to místo. To je tak, když přetížíš škrabku a hážeš mu to do jeho místa. Bo. Aha. Tak se chytá, na cizím. Tě na první den, ale už je dobrý. Dobrý, přišel jsi na to, vole. Prostý do piče. Počkej, jdu. Nedělej předpáčku žádnou, vole. A je malej. Je malý, no. Ale hoší. Ať pošli mamu. Ať pošli mamu, vole. Pošli dědu. Jo? Pojď dědu. A, děkuju. Už jí takhle, no? Takhle moraváci nahazují, sleduj. Možeš. Zigrik. To je kokot, vole. Kluci, mám to natočený. Oši, vole. Hele, já jdu radši pryč, nebo ještě dostanu s Igrigem do hlavy. Možu? To je Jordy. Jordy má snad za záběr, nebo co? Podívej ty vole, on zdolává. Se na něj jde mrknout. To je zedna. Já jsem z druhé strany. Zedna? To je zedna. Já už myslel, že Zigrik. Ne. Zigrik máme nahozený už dva, ale toto je zedna. Je to Skopex Squid Nash. A je to přesně ta koule, co Kubák loni přinesl tam na tu 13. Nám jako dar. Zase ty vole. No, protože z těch 5 kilo mě ještě asi 2,5 kila zbyly. Tak na to nechytáš asi moc často, člověče. Já to chytám jenom pod háček, já s tím nekrmím. Jo, takhle. Takže... Ty si to šetříš. Ale mám to tam teďka na dně. A měl jsem to, řekl bych, docela dobře uzavřené v nějaké takové té plastové nádobě, jako hermeticky. Takže ty koule jsou pořád měkké, jo? Nejsou tvrdé vůbec po tom roce. Teď jsme si chtěli dát stejka, ale to už je třetí záběr za hodinu. Tak uvidíme, co z toho bude. Jako zatím jako nic moc. Ale oni ty ryby vždycky začnou jako až když přijdou k tomu břehu, tak. Když za poslední 2 hodiny už máš třetí rybu, ale. Za hodinu třetí ryba. Za hodinu třetí ryba. Ale jsme se to odmakali s Martinem. Škoda, že mu nezabrala ještě, ale. Jo. Fakt tam je ryba, jsme spombovali a. Jo, to je velký, ale tento kope to nebude tak velká ryba. Ty jsi dobrý rybářek, chci. Pojď víc tam, ho tahaj bacha na ty větve. Bacha na ty větve. Jo. Víš co, já už si tady po 6. a máte zkušenosti trošku. Ale nechci to přehánět, jako nemám. Hele, Jordi mu teďka zabral třetí kapra, už si věří. Hele, pade no, padík. Jo, je malý? Upalo. Je malý? Víš co, nikdy nevíš, jak je záhaký, jo? Furt dopatrně na to, jo? Ano. Upalo ho, vole. Teď co? Tak za ryba se pustíte a vyrozí kápe na vodu, ono se tam záhaký. No, ale my máme u sebe grill, víš jak. Je tam, vole. Třetí ryba, vole. Panové, gratuluju. Já se vám podívat. Oši. Hoši, třetí ryba, je malá, je, ale tak zase. Je krády, že malá. To už není tak malá, jasně, bacha. Tvoje koulička, jo, dívej se, vole. Prostě z Loňska, luxusní. Pozor, vytáhneme ho, vytáhneme. Tam se dělá ještě, vole, ten kýbl a to polevání. A ty jsi to má tak 4. Je to pak šťápkový, šťápka to. Pojď, vole, ale to prší ti na to. Pošel nete plunký chlapec, kurák, vole. Joj, to čem klouže, vole. No dobré, no. Dobrý? Jo, no, dobré. Hele, prší a prší a Jordy tam zase tahá rybu. To se není možný.
Co je, co nadáváš? Točíš to? Jo. No vypl. Hoši a holky. Ležím v chalupce ve spacáku a oni tam furt spombujou, ty vole. Jdu spát. Tady v tom rohu nám to nezabere. Hele, tohle je můj noční úlovek, jo. Sleduj. Čistý, kaprařský, koncentrovaný zlo. Koukej, tohle je můj dnešní noční úlovek, jo. To je zlo. Už za 10:03 a je tam ryba. Nebude to cejn. Hele, ve tři ráno jsem ťafnul takovýhle kapra. To by docela šlo, člověče. Tady nic moc, ale na svazovce bych za něj teda byl šťastný. Takových nějakých 70, možná 80 čísel. To je paráda, paráda. Ale... No, neboj, chlapče. Děkujeme. Pošli mámu. Hele, probíhá tady noční úprava háčku. Musel jsem ho trošku líznout, protože tady na tom, to je výborná věc, ale mimochodem. Musel jsem ho trošku líznout, protože už nalepil. Potom kaproj už byl takový jetej, jinak díky tady Kevinovi Nešovi ořezaná 24 z kopek skvit. Krmnej normálně. Paráda, no hele, já jsem rozespalej, ochrápanej. Jdu to tam jen tak na blbečka hodit zpátky. Jako potom cejnovi a pokračujeme. Hele, Míra je hotovej. My spíme tady. A jdem se podívat teďka na kluky. Na kluky, co spí na polostrově. Armány plavky. Podívej na ně, vole. Dobrý, vole. Žijou. Dobrý ráno, přátelé. Podívejte na to. Máme tady druhý den. Jo, to kapra už další nepřišel. Podívej, ty vole, tady to je jak ve vývařovně, ty vole. Ty jsi nám nějak ožil, tyjo, po včerejšku, čověče. No tak včera jsem měl nějaký deep sleep, jsem viděl na hodinkách, že? Jo. Hele, to máš dělat snídaní, sleduj. Ty vole, tady všichni jsou z hůru takhle brzo, vole. Jak brzo? Tě 8 hodin, vole. Dobrý den. Energie, strašně moc. Nevím, co to bylo, kde je teda? Z toho džinu, tak ten... Ne, já nechci. Bága, kopne, vole. Ale dostane do toho asi. To může, na střebu. To možná, jak jíbude maso, tak bychom teda nějak... Miroslavy. Snídaně šampionů. A jdeš krapko, vole, dělej. A si ti nespálí guláš, vole. Deep sleep, vole, za chvilku, vole. Oj, hoši. Zároveň. Na ty kapre, vole. Ta ryba je rozjetá všade, vole. Nádhera. Hore, hled. Už to zapiště, vole. Já jsem si byl ráno zaplavat do moře.
Ty vole, já jsem tam skočil, vole, a já jsem zjistil, pičo, že já jsem si nechal tu kartu od hotelu v tom, jako víš, v těch plavkách. Ty vole, teď jsem si stoupil, říkám, ty vole, v prdeli, karta uplavala. Ale tichý vole, jako, až to bylo do Turecka, až to bylo, jak jsem měl kolem toho, jak jsem měl kolem toho. Do metru. Tak dáme metrové. Dáme 50 cm zik. Dáme metrové na metrový zik. To už pěkné ryby tady máte. Tam to máme zakrmené, nahozené, ale bez záběru, jo? A o tom je roudnice. No, a o tom je roudnice. Ne, ryb je tam milion, všude jsou ryby, ale není záběr, jo? Dívej se na to. No hoši, když jsem viděl situaci, hele, všichni předělávají na zigy, je teplo, víc? Jasně. Řekni k tomu něco. Ty jsi to viděl na tom deepru. Přesně tak, hodili jsme deepra, zjistili jsme, že ta ryba je někde v rozmezí metr až dva metry nad dnem. Tak prostě zkoušíme, protože ryb je tam hodně, ale nic nebere. Snažíme se tu rybu najít. A existuje taková ta vrstva té vody, má to nějaký název, který si teďka nepamatuju, kdy vlastně ty teploty se tam mění v té vodě a ryba velice často v té vodě, v té hladině zobra zůstává. Od jednoho moravaka jsem slyšel mezi voda. Ne, to se nějak na co to začíná. Sakra, voda, to je jedno. To je jedno, ale v podstatě je to nějaká úroveň té vody, kdy tam se mění teploty, ta voda tam z nějakého, ta ryba tam z nějakého důvodu zůstává a když se to podaří trefit, teoreticky bychom to mohli zase rozjet, jo? Jo, hele, nebude to, no. Tuhle výpravu je Jordy mistr teorie a já už jsem tam dal taky ziga, jo? Nechal jsem se ukecat, vole. Já jsem nejenom tuhle výpravu mistr teorie, jo? To, ale jako, praxe, jo, praxe, dobrý, hele, kapři. Tak podařilo se něco. Jo, ale tak zase, nebuď skromný, no tak. No, tak každý má jiné očekávání, že? Ale jako dobrý. Takže hele, předělali jsme pruty tenhle ten na ziga. A tenhle jsme přehodili na těžkou našemu kuchaři, který spí. Jinak teďka tady těžká koule a zik, metrovej, těžká koule. Tenhle zik má tak 2 metry a je nahozený tamhle. To jsou kuchařovy pruty, hele, teď se půjdeme podívat na kuchaře. Jen trošku. Ten nám tady usnul, podívej, hele, tamhle se vaří gulášek. Kubo, pojď, ukáž, jak se to vaří, pojď. Tady kuchař, ten je vole kantáre. Takže musí zjít vole kuchy, který. Jo, ty vole. Prá to dobře. Teď už tam dolijeme jenom vodu, se začíná lehce připalovat na spodku. Dolijeme vodičku, necháme to dojít pěkně hodinku ještě a už je to jenom dochutí. Ty vole. A podívejte. Kubův první guláš bude hotový. Jak můj? Sníš celý. Ty vole. Hele, tak jsme tam teďka, tam močí vzadu, sorry. Hele, dali jsme tam polívku raketou a já teď tady jsem ještě ziga zakapal tady tímhletím smoukem. Mám tam, kurni, kde to je, tady. Mám tam tuhle tu popku, Scopex CC, extra plovoucí a vytáhne ji ziga nahoru. Já mám teda metrovýho, takže v klidu, jako. No a polívka je tam a přehodili jsme pruty a jdeme na to, makáme na rybě, sakra. Hele, kouč Jordy, vole, už tahá za rybu. Vždyť jste šli krmit, ne? Co? Šli jste krmit, ne? Podívej se, z kterého stranu, jo, jakože to není ani krajní ryba, to je prostě uprostředka. No, paráda. A už jsi viděl? Ne, ještě jsi neviděl. Tam máš zík zase, dlouhej. Já tam mám jenom zík a není úplně děska, tam je to olovo. Zík, vole, vždycky, vole, vyhraje, vole. Tak sleduj, už to bude. Jo, už je tam, už pěkná vidím. Ryba, pěkná ryba. Pěkná ryba, už jsem viděl stín. Stín, katedrál, vole. To není, je kapr. No je se ter, vole, na zík, to je pičovina. Počkej, vole. No hluboko, protože tady to jde do hloubky. Už vidíš, vole. Ne, teď jsem ho neviděl. Ale už tam je. Je to pohoda, vole. Mám to povolené, snažím se, hoši.
ty piče. Háčky věc proti hrotu, neuděláš nic. Jo? A jeden vlastně. Všechno, ale. Tyjo, kdybyste se diváci ptali, proč oni furt říkají ty pičo, jak oni jsou z Moravy, jo? Normální tam, oni to říkají furt jako brácho, já, kámo, já ne, tak ne, místo dva. Brácho, kámo, ti řeknou ty pičo. Já jsem z Hradiště, já nejsem v pohodě. Dívej se na to. Pičo, pěkně jde, bo. No, takhle si říkají furt mezi sebou. Ale máš se rádi, to vypadá. Čuráci, vole. Cože? Nech toho. Nech toho. To je za to neložu, vole. No, ale dobře, ale nějaká informace, takže zkoušeli jsme, protože to nešlo. To není vole, možné, ale. Ty vole, to je ryba. Protože jako to prase, nešlo, vole. Tak jsme zkusili změnu. Dali jsme tam Babišovi koule. Ne, dali jsme tam chytáte kapre. Kubákovi koule. Ale pozor, tentokrát jsou to Kubákovi koule z Loňska, neboli Skopex Squid. To je ten uzlíček tady. To je uzlíček. Neštěstí, uzlíček neštěstí, jo. Ne, to je uzlíček návazce, ujímaného návazce Mimardy, my který to, má mít 15 metrů, takže ryba je někde 15 metrů před nama. No. Dobré. Ty máš dobrou rybu, vole, jako prase, vole. No, doufáme. Ale je to samozřejmě dvoumetrový zík asi a na konci je Skopex Squid popka. Je to tak. Dobrý, trenére. A je to popka, kterou Kubák loni... No dobrý, to už říkal starý, vole. To musím říkat. Hoši, a je pryč. Sakra. A je pryč. Špatný, ne, nic špatného nebylo, vole. Tyhle trenére, co to je, tohleto? Ty jsi to pojebal takovým způsobem. Takhle vypadá tvář člověka, který právě zažil životní zklamání. Kdybys neměl ale brýle, jsi slza ukápla. Jako mrzí mě to, protože to byla velká ryba. Na druhou stranu povolený naviják byl. Úhel prutu, myslím, že je v pořádku. To je politik, ty vole. Háčky bez protihrotu. Háčky bez protihrotu a ryba bojuje, no. Dlouhý návazec, olovo daleko od návazce, ježiš. Vometový návazec a Kubáková. Skopex Squid, to je škoda. To je škoda. Dívej, tak to má vypadat, vole. Je připraví, no. Hele, všichni papají, vole, podívej. Kančí gulášek. Teď se chodíte slušně, hoši, jo, podívejte. Kančí gulášek. Pálí, vole. Pálí to, víš? Ne, jsi po covidu, my víme. Dobře jsi to uvařil, když spal, ty vole. Jo. Pomalu tažený kančí gulášek, ty vole, vynikající. Nemáte za co, vole. Jo, pochval mu to trochu. Výborné. Když tam tu žlutou jehlu, podejně. Hele, škrabka po guláši, takhle vypadá škrabka po guláši. Spokojený. Žlutá jehla hír. Co to je? Kubáková koule, pojď. Dej tam obalovačku. Na ziga. Obalená Kubáková koule na ziga, smrdí to fest, viď? To je hrůza. To je zoologická zahrada. To bude pouštět, vole, takový, ty rozumíš, částečky okolo. Jo, jako smrdí to je zoologická zahrada. Za mě je to teda nějaký halibut. Zkus to tady u břehu, jestli ti to vynese. Ten zik. Tak to asi určitě, jo. No. Jo, plave to. Určitě. Plave to. Takže dáme, je to nějaký dvoumetrový zík, tak to tam zkusíme nahodit. Ukaž Kubáku, pojď na bok. Že si nasadí prst. Asi teda bude kopačák, pičo. Pardon, vole. Ochu, to bude krása. To bude nádhera. Jak se tomu říká? To bude, pánové, jízda. Pojď na tom, vole, pojď. Tu. Píču. Bacha, Juro. Říkal, že přijde za mnou, vole, nepřišel. Vydrž, já se nevím. Kubáková koule poprvé.
Tak, tam je Bojka. Švih ho tam. Jdeme na Bojku. 3, 2, 1, go! Oh. Počkej, tam jsem člověnka za tou Bojkou. Už plave pro kuličku, už plave pro kuličku. To tam, necháme to tam, protože to bylo úplně zbytečné. Jo. A až bude další jízda, tak víme proč. V pohodě? Nejsou, vole. Říkej. Říkej, jo? Dělej. Připravený? Dělej. Jo, hoši, už to přišlo i na mě. Jo, je potřeba udělat očista. Tak, hoši a holky, zík dám pryč. Dám tam něco svýho, hele, mám takhle připravený dvě těžký kubákové koule, PVAčko na flokarbonu s krankem, hele, teď jsem si, já jsem si ho dobrousil. Jak říkám, na kamakuru, no a jen jsem se oteknul, ostrý jak kráva, bude masakru to tam šlehnout. Jo, jdu to zkusit na dno a pak tady mám ještě připravený, hele, kdyby to nešlo, drátek s popkou a ještě jednu těžkou kouli, takhle samotnou. Mám to nachystaný, no uvidíme. Tak, hoši, je to tam. Dvě těžký, rozpustnější, rychlý koule, tak na 5 hodin. Já si jdu lehnout, hele. Já jsem byl teďka ve sprše na záchodě, špice. Podívej, ale jdem se podívat do chalupky, vole. Je byliný, vole. Podívej, ten mrdník tady, vole. Tomáš tady odpočívá, tak musíme být potichu. Kuchař už dneska odpočívá po druhý, vole. Kuchař ten je furt hotovej, vole. Tyve, tak jsem myslel, že si zdřímnu, ale teď to moc nejde. Hele, něco vám ukážu, sleduj. Plave tady mrtvej kapr, ale ten je pořádnej. Pořádnej kapřík. To je takový kapr na dosah. Tyjo, toho bych mít na háčku, tak jsem šťastný, fakt pěkný kousek, ty vole. Jako 20 to asi není, ale pořádnej, no. Škoda ho, nádherný kapr. Lisec, ty vole, takovýhle lisce bych chtěl. Sakra. Hele, dipruju. Šestistopou, jenom tady okolo, v zátoce. Všude tady jsou ryby, máme pod nohama, všechno ryby pod nohama. Jordy mi to hlásí, hele, sleduj. Máš tam hejna ryby? No hele, všichni teďka přehazujeme. A já jsem si tady připravil, hele, to jsem teďka vytáhl, to jsou odmytý kubákové koule s pořádně ostrým nabroušeným háčkem, masakr. A docela je mě líto, že jsem to vytáhl, tohle je asi po nějakých možná 3, asi 4 hodinách. No a jdu zkusit, když to nic nedělá teďka, jdu zkusit popku, takhle čistou, odmytou. A PVAčko, taková Ronnie Rig, vyměním návazec, no a když tak pak ještě na večer tam mám připravený tohle, zase v obnovené verzi. Už to vyfotíš? Když tam píčí do té špičky ten šňůru a já půjdu hoši, a zkusíme, kde jsme, vole, kombovali, jo? Hoši, na to jdou čím dál víc vědecky, vole, sleduj, rozumíš, no, podívej se. Jak? Jole, hoši, vy na to jdete hodně vědecky. No, protože musíme najít místo, kde není ten jo. Už jsme nějaké místo našli, teď si to musíme jenom naměřit. A ty normálně tak. Pokračuj dál. Já, ne, tady, na výstančky. Měli na lovném místě jíl. Dopočítej to, 38. Když přijede tenhle pán trenér.
Hoši teďka oťukávají dno olovem v místě, kam nahazujou, jo, co si tady naměřili. A to hodí zase od bojky do pravé. To moc nerozpůvujeme. 4 metry doprava. Na střed mezi bojku a žlutý barák. To je ono, vole. To je vyspíš na žlutý barák, tuším. A my no, si v klipu, vole. OK. Teď jsi byl docela vpravo. No to nevím, to je... Jaký? Je tam bahno? Kolik vpravo jsem byl? Bylo tam trochu bahna, tam bylo. Byl něco mezi žlutý barák a bojku. Znova. Hoši. Mám rybu. Bude cejn asi, ne? Ne, ten by ti takhle prud nevohnul. To je popka. Amur. To je cejn, ne? Ne. No to si. Ty vole. Pleskáč. Obrovský, vole. No ty jo. To není možný, vole. Víš, co říkají kluci z Moravy, jo? Zasmradím ti podběra. Jo. Jsem ti ho taky mohl podat, že jo? Dobrý, vole. A tuhle rybu. Hele, už, ono už spadnul. Dobře. No, paráda. Ježíš, to je štěstí, ty vole. To je štěstí. Nikdy nemáš větší radost, než se ti ryba vypne. Tadle jo. Ho, tak znova. A lépe. Ježíši, cejn, no fuj. Konečně jde nástraha do vody, asi po hodině měření všech prutů, člověče. Furt něco měří. Tak pojď. Perfektní. Je to tam v klipu? To klipuju. Ty ryby sice nejsou, ale máme večeři. Ty vole, to je nádhera. A tady dvě šikmouký polívky. To teda není pro nás, to chtěli kluci, ale tohle to vůbec jako pro nás. Vypadá jak mapa Afriky, tyjo. Super. Tak hele, my jsme sem s Tomášem jeli proto, vlastně jakoby vystřídat, nahradit jednoho člověka, takže máme každý jeden prut, jo. A Moraváci mysleli, že nás jako uchlastají. A já jsem se teďka zbavil vlastně toho druhého kuchaře, který má tady ty pruty a chytáme teďka na jeho pruty už dneska celý den, protože jsem odpravil kuchaře já, jo, sleduj. Ukážu vám to živě, jo, tady všude koule, masakr. Jej, kuchař. Hotovo, vole. Juši, je večer. Kuchař je stále nepřítomen, mrtvej. No a já si mu na chvíli natáhnou, doši zpombujou. Uvidíme, jestli něco přijde. Mám tady u sebe příposlech. Tomáš šel na záchod. No, kolik máme? Asi 9:30, pohoda. Ono to začne kolem půlnoci, druhý. Kubáku. Hele, škrabka tahá rybu. Kubáku, teď jsme tam hodinu zpombovali tady tu sračku, půl týdla. A už je tam první záběr, jo? Ty vole. A jenom si tipni na co. Nevím, co jste tam házeli. Dali jsme tam Kubáku v dar z Lonské Roudnice. Už zas, ty vole. Skopek Squid, vole. Ale klasickou kuličku na dno. Tu tam mám, no. Těžkou, Skopek Squid. Ale malinkou, tu. Ty vole. Tak to je amur jak svině, vole. Ty vole. Kuchař už se zbudil, podívej. Lemur? Uh-huh. Lemur. Lemur kata. Marta, tak... Ty vole. Vole. Ty vole. Jako fakt? To ne, to jsem do toho drbl. To ne, jako ale fakt je vlevo, vole, mám i to. Jede ke Zdeňovi. Ne ke Zdeňovi, vole, jede ke mně a moje pruty, vole. No tak, to je úplně... Ty vole, obrovský... To bude obrovský cejn, hoši. Poslouchej. Ne. Jestli takhle je k tobě, no. Já bych se vůbec nedivil, kdyby to byl amur, jo? Jako hej, už. Takže buď připravený, jo. Je tady? Ne, říkám úplně. Hele, 5 na 15 metrech.
Tak bacha. Tady je Mivardy. Mivardy šok. Tady je Mivardy, vidíš to? To bacha, já jdu se tu, jo? Mato. Dívej na ně na hochy, vole, ty jsou drsný jako. Tam, hele, vole, tam to, vole. Před tebou už jsou 2 metry hloubky, vole, bacha na to. Ty je, buď rád, že tam není Zigrik, buď vole, rád, vole, že tam... Jedný je plotvou do toho rolova, já jsem myslel, že to prnklo, vole. To upálí až Jordy, vole. Drž hubu, to se neříkám. Tak drž hubu. Tak kde je? Nevím, ještě nevím. Je těžký. Máš strach, co? Ty vej, počkej, až na tebe ta... Počkej, až na tebe vykoukne ta třicítka, vole, no to budeš prdeli. No ty vole, ten vypadá dobře, ale... Vidíš nějakou rybu? No jo, ty vole, násada, vole. Krásný 10, vole. To se to pěkná ryba, vole. Ale nevím, jestli to není amur, vole. To už není to jeseter. Není, ne, je to... Zdá se mi taky podlouhý. No, jeseter. Je to lemur, vole. Já jsem říct lemur, ne? Teď bude dělat bordel, píč, je to lemur, vole. Není. To by dávalo smysl, protože jel k tobě víc, byl takový... To je kachna, v klidu. Oni tady mají pěkný krysáky, to ty víš? Jo. Zvízový, co je? Protože ta voda je tak teplunká, ty vole. Ty žijou v šuplíku, vole. No, to moc příjemný to světlo, vole, co nám bude. Moje? Škrabi, ale máš to naopak. Promiň. Stoj, ale bude. Ale byl z chvíli hvězda. Ty vole, tak kde je? No, to obrácení. Že to než to nebude dopředu, že? Cože? Nechte to horší. To je, vole. Já jsem dal tu chybu, vole, když si taky, vole. Co to četky je, víte, ale on? No právě. A nepřekáží ti tam ten prut? Prostě, vole. Jestli bys ho dělal tam, to? Bylo by to dobrý, vole. Děkuji, bro. To kde je, vole? Tady, vole, stojím já v té vodě, kde to je? Ty, vole. Tam vpravo, ty, vole, tady, vole, brnkulo. Včera jsem se, že je prý, vole. Jo, přede mnou je tady. Tady máš, vole, jsou 2 metry vody, poče. No je to tady rychle do hloubky, no. Teda. Tady ty no a ty šutry tady oši. Hele, tady, už jsem kus viděl. Musíte ho vytáhnout z poloostrova ven. Tady je totiž kámen jako prase. Tady jsou hrozný kameny, no. Masakr, vole, oši, vole. No ty vole, to je akce prutu, vole, vy jste to viděli, jo. Já mám... Ty jedou. Podívej. Pojď do vody a tahej ho z té vody ven. No pojď do vody. Teda od toho břehu. Borci, ty vole. Ta hoši, to si dělá, co to je, vole. To je feeder, vole. To je feeder, vole. Ty vole, ty kdyby... To vypůl, jdeš hubu, neříkej to. To bude cejn, vole. Počkej, ale to bude ohromnej cejn, vole. Ale jako to nebude velký. Ne, no krásnej kapr, vole. Scores, Jordy! Hoši, to je kapr jak píča, vole. Cože? Nádherný, Martine. Ty vole. Vole, hej. Co je, co je? Drž ho, vole. Drž ho. No, pro mě, on ujel, vole. On ujel. Hele, ty ho máš odháčkovanýho, ty vole. No však říkám, vole, drž ho, vole. No to je borec, takhle rychle to odháčkovat, to jsem neviděl. Jak ukončit, vole, pětileté přátelství během 3 vteřin? Ano. Pojď do toho. Já ho asi pustím. Trošku větší, asi. Já ho asi pustím. Jo, že to máš takové. Nádherný, ale. Ty vole, Marta, co říkáš na návazec, vole? Jdeš do vody. No, to už se slíká. To byl tvůj návazec? Já jsem si právě říkal... Jak to, že byl tvůj, když to bylo na skopek? Tak to musel být skopek toto. Uvidíme, podíváme se potom. No, buď to... Ne, hoši, nachystejte mu tu. Až to tady podíží. Vaničku, vaničku. Vaničku bych to nachystal. Tu do vody, hoši, jo? Hodil na vodu. Kolik to trvalo? Hodinu? Hodinu práce? Hodinu. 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 Hodinu.
Dneska se jak hraní, vole. Ty vole. Jo, 10 kg. No, pojď, tak si ho manipuluj, vole. No to máš jako velkou, no kliku nevím ty vole, ale... No tak bohužel, tak to je. Tak pojď, ukaž se. Kolik ho ještě. Ty vole, konečně. Kapka, hodinu práce, jo? Podívej se na mě. Pic, pic, mám to, dobrý. Taky to mám. Chceš ho vážit změřit? Můžem, můžem. Tak máme s tím tomatý metr. Na rozlučku. Jsem 88? Jo, 88. Váhu? Jo, dám ho tam. A tam je taky, no. Magikarp je v tvým pokebalu, moraváku. Jaká rybka? Konečno. Špice, jsi borec. A je všechno naměřené měli, rozumíš? Vynuloval se? Jo. Hoši. Hoši, jo? 10. Až někdy bude chtít odhad. Aj centimetry odhadu. Jo. Díky, trenére. Ale chváku, to bys asi nechtěl. Je to dobrý, ty vole. Ty bys mě honil, vole, tady. S tyčem a podívej, jsi to tady naměřili. Všechno si naměřili. Chytaj jak s krmítkem normálně. Ale Kubáku. Máte to na tom tu hromadu, no. Ale ty jsi u toho hodně, Kubáku, jo? To byla prostě dvouhodinová práce. Přeměřit. Ahoj. To. A dívej se. A pošli, vole, tatu, mami. No vidíš to, já to házal na blbečka, ty vole, a chytil jsem ho už včera. Takovýho, podobnýho. Pošli nádherný. Tak pojď, pošli dvacku. Jak se loučí krásně. No a teďka sundáme, chlapi, ty srkačky, jo? Dobré, jo. Jdeme spařit další šrot, vole. Co děláš, vole? Může tam být bahínko, takže tu dáme to trocha, no, trošičku to dáme to na 25 centáčků, vole. Konečně. Máš to splněné, vole. Konečně. Škrapka, gratulace, veliká. No, hlavně se to vyplatilo, ne? A měli bychom tam překrmit, vole. Navrhuju tam dát novou raketu. Která bude mít možná lepší zámek. Víš co, já to budu zakobrovat ještě, vole, nějaký, ne? Ale když tak knilišky tam zakobruje, on teďka kobroval jak steklý. Dobrý, tak je to nastavené dobře, ne? Vypadá to, že to začíná fungovat, Matias. Co se týká raketa? Aspoň tobě minimálně, vole. Tak co je to dobré, trenére? No, tak je to dobré, ale... Je to špice. Dobré to je. Uvidíme. No takhle to tam přesně. Tak to je úplně největší klasika toto, že jo? Všech klasik. Karbon, paráda. Jo, na toto jsme tady nachytali nejvíc ryb, jo? A samozřejmě ještě ten protihrot se musí zamáčknout, ale... Ale na toto nám to vždycky fungovalo nejvíc. Máme tady komplikovanější návazce. Uvidíme, je to pro případ, kdyby náhodou se něco nevyvedlo, je noc, máme zakrmeno, čekáme prostě, že to začne chodit teďka. Vlastně poprvé do hodiny po tom krmení přišel první kapr, v noci nebude čas na nic, jo, a určitě nechci dělat žádný návazec ve 3 ráno, takže si to radši chystám, už dopředu. Mám taky nachystané, to samé. Taky, jo. Jo, trenére, dobrý. Jo. Největší klasika všech klasik. Už na Temira udělal co, vole, on tam naházel to, 5 kg bojlísu a šel spát, nebo? Jo. Jako fakt? Tak se zase zdunil, vole.
Gordy, dohodil jsem tam další 68 kliček, vole. Mm-hmm. A nejhorší je mít zduněnýho kuchaře, ten pak nevaří, vole. A on dneska navařil krásný guláš. Jo, teda ten gulášek, ten byl jako excelentní. Tak pojď, udělal jsi další návazec, jo? Tak udělal jsem si návazec, jo? A teď si vlastně ho chci dát do té krabičky, jo? Dám si ho teda tady, protože tam už to nevíde na tu zadní. Tak tady si to naměřím, jo? Že tady chci mít tu, to očko. Tak si ho takhle chytnu, jo? Mám ho vlastně zmáčklé, jo? A teď. Trošku si ho zkrátíš. No, protože je to vlastně floroš, on je takový pružný. Pak ho ještě budu dotahovat, takže já to znám, že když to mám úplně přesně, tak to bude trošku větší. Tak já si to očko o malinko, ještě o to malinko si ho potáhnu, možná o půl centáčku, jenom o kousek, jo. Abys dopnul v té krabičce ten floráč. Abych to pak v té krabičce dopnul, no, protože on se natáhne, jo. Udělám tady normálně osmičkový uzlík. Tak jo, osmička. No a teď, co jsou poučený, jo, tak mám ty dotahováky dva. No, správně. Zase, kdyby to někdo, jako jsou na to různé finty, jo, dělá se to i tak, že... Já to dělám třeba přes nůžky. Vezmeš to takhle, ne, můžeš to dát jenom takhle za tohle a zatáhneš takhle, jo, dá se to taky tak dotáhnout, ale pokud máš dva dotahováky... No tak... dva, anebo o nůžky, dáš háček za nůžky a ale... hlavně ne ruce. Když tamhle nahoře mám dva... Máme, jo? Máme. Jo, máme. A teď prostě dotahuju. Já si vždycky ještě posunu ten, jo? Zkouším tahem, jo? Nikdy ne trhnutím, ale jako tahem, jo? A víš, jak to pruží? No pruží. Jo, a to klidně ten centák, už jenom tento, mimochodem to je 38, floroš. A už jenom na tom, to se dá natáhnout o centák skoro, jo? Tady ten. Takže... Jo, takže... Ty máš kovovou tady tuto? Nemáš plastovou? Ne. No a teď se podíváme, jak se nám to povedlo. Jo, a začínám vždycky tím, že to dám sem. Jo, do jednoho. A tady vlastně za to se to líp tahá, tak si to prostě natáhnu do toho, jo. A je to tam krásné, samozřejmě s kuličkou to tam nedávám. Dobré. To je svídražské, jako svídražiny, jo, tohle. Ale je to funkční, funguje to, je to super. Tady mám vlastně už dva návazce nachystané na noc. Musíme ty protihorty zamáčknout, než to tam hodíme a jo, protože teď je to sice paráda 11, ale ve 3 ráno toho fakt dělat nebudu dole. No, taky to mám připravený. Dobré. Podívej. Pěkný. Taková noční svačinka. Romantika. Ale poslouchej. 11 hodin. Vejce na večer. Normálně to si děláš krapka ráno na snídaní. Tady přesně tohle. K těm masům, ty vole. On si dá 4 vajca, pak si dá 2 masa ráno na snídaní. Ale k tomu, on vždycky jí, no ty rohlíky, on zežral vole 4 rohlíky. Já jsem tady ve okně, když tak. Museli být šupavé vždycky. My letos nemáme vole rohlíky, jsem to zapomněl. Rohlíky, to děláme, no. Jo, měl 85 tak vůbec. Tak jo nebo ne? No fakt? Ne závod, ale dobře. Toto nemohl měl 85, když můj měl 85. Jo? Nevím, vole. Já jsem si měl 78, vole. Já jsem ti ho měřil. To co nechci. Hele, nejdřív padák. Ty vole, já tam mám určitě zase cejna nebo co? Ty vole, to bude jízda, ale sleduj. Ty vole, i tohle bude monstr. Konečně velká ryba. Ty vole, Jesse je tady. Nechce ode dna. Je seter. Hej, koukej na to. No to ne, ty vole, to je velryba. Hoši vole, Ježíši Kriste, pane. No to je, ty vole, to je velká ryba, vole. Sakra. Hej, co to je, ty vole, no to je, to jsme v háji. Podívej na to. Jo, a ty jsi mě dal zabrat, hochu. To je hrozná mrcha velká.
To jsem neviděl. A jak nechtěl od jedna. Ty vole. Skoro 30 kilo, ty jo. To si ani nezvedneš, co? Do prčic. Koukej na to torpédo. Oši, tak to je torpédo, vole. To je hrozný zabiják. A vyndat mu ten háček z té divný pusy. Ježíši Kriste. Tak se pěkně rozdejchej, pusinko. To trvá. To není jak kapre. To není. Ten má krásný čumáček. No, pěkný. Jako zajímavá ryba na jednu stranu. Dívejte na něj. Byl to souboj, je unavený. Co na plat? Jak kouká chudák. My ti tady tak, to je skopek skvět ti zachutnal, hošku. Paráda, už se mu chce. Ne, to dělám já. A už nám ty kuličky nežer, my to tady máme pro kapry, člověče. A ne pro takovýhle dinosaury. Jeď domů, jeď. Už.
dobrý žralok. To by to trvá se rozdejchat. No, vypadá to dobře už. Jo. Tak děkuji. Dobrý zážitek zdolávat takovouhle rybu. Sakra, pecka. Skopek skvit sakryš. Tyjo, tak hoši. 3 hodiny ráno. Je seter, nebo co to bylo. Ty, já jdu zase spát. A teďka už pošli kapra, čověče. A nebo mě nech vyspat. Mrcha jedna. Tak, dobrý den. Tady, jak to říká Kubák vždycky. Čau ty rybářky a rybářky. Čau rybářky. Petru zdar. Máme tady živé vysílání z Roudnice. Teda teď je živé, vy ho uvidíte v záznamu. A toto je tady... Tady je raní kapříček, který přišel asi po 8 minutách, což se Škrabka probudila, nahodil a asi po hodině, co Jordy tady s Mirou Knedlou, čau Miro, spomboval. Je dobrý mít na to lidi. Ano. Pak můžete spát. A je to strašně krásné probuzení tohle. A dává nám to nějaké možná přísliby, možná ne, ale... Ty vole, jakou bublinu. Byli jsme tu vlastně 24 hodin bez závěru. Protože jsme zjistili, že krmíme ho 20 metrů dál, než máme nahozeno. Takže. Vypadá to, že to začíná fungovat. Tak pane Škrabka, co jste tam chytl? Ty vole, taky větší celý. A ty bys se s ním ještě mohl v té vodě fotit, ne? Ještě ho vyvedneš. A jinak to plave, jo? To tam jenom vole jební a... Ten už taky plavil. On už chce prýt, vole. A však, vole, se nediv. Se 3 dny nekoupal, vole, tak... Doufám, že se rozloučí. No, ten je, ten ta. Sedneš ho? Tak nezvedne. Nechám ho být. Tak jo. Zvedu bych ho. Krasavě, tak gratulujem. A díky. Hajzle. Dobrý ráno, přátelé. No, dobré ráno, Tomáši. Dobrý. Jaký je seteří? Co, nechci. Už ještě jednou dobrý ráno. Jsme po snídaní, to jsem ani radši neukazoval. Jsme měli vánočku s nutelou a s banánem. Výborný. Tady pivko, no, je tady toho spousta. Ty vole, 30 kg je seter, vole, tady překonal všechny ryby, vole, hoši. A jenom, že já jsem chtěl 30 kg kapra, vole, prčí, co? Jak to je možný? Ale už jste viděli takhle velkýho ziga, koukej. To je než kalčert. Ono to je teda 20, ale jak to je obalený, tak to je tak 24. To je zík na pořádný ryby. Nevím, háž mi na tvojí stranu. A ty máš záběr? Ale on má jenom záběr z té jedné ulice. Ano, jedno místo. Jedna koule. Jeden Škrabka. Co? Proč? Tu jsi na toho mrtvýho kapra přišel až teď, jo? No. Ty bude... Pavel včera okolo tebe, jo. Aha. Já mu napíšu, jo? Jestli nic neřekne. To je naložený. Večer jde na grill. Jo takhle. Co ti to tady čouhá ze zadku, člověče? Proto mám pětny. Protože oni mají dlouhej ten a... To je strašně na pohodu, na pásu. Zapřeš to jedu. Zapřeš si. Ty vole. Klídeček, jo.
Žádná těžká ruka. Miro, dole mě pivečko, prosím tě. Už je až u sousedů, podívej. Aj. Vymotal se ze souseda a už je zpátky. Vymotat kamínky. Podívejte, roudnice. Nádhera. Ty vole. Ty vole, násaďák. Trenére! Podej pod virák, prosím tě, Tome. Jo, tím by to šlo, tímhle. Mám, že tam žvaní, jo. Vole. O tom to je, máš ho? Jdeme jim chůd? Kafe to je kolik? Děkuji. Poce, mole, co tam děláš tím podberákem? To už. Trenéru se vykecal vedle. Znamoval. Už to vidím. Jo, jsem malinký. Krásná osmička. Kybistická osmička. Já bych dostal tím olovem přímo do rypáků. Jdu s ťapka, my si počkáme všichni. No, však ještě nechci tím olovem. Vidíš, jaký to je? Povolit brzdu mi každej. Ještě má energie, půjď do půlky rybníka, vole, ať si zabojuješ. Ale tak budeme mít za 180, ale. To jo. Tak si lotu. Žádný násilí na rybách, vole. A chápeš, to jenom tahá jenom jiná udice, ale chceš tu druhou prostě dát pryč? Ne, však to je druhá, jak kdyby, nebo, to není, není, to, ne, není to návazcem, jako jo, ale je to, že ta levá prostě, no. Je furt ta samá, vole. Kopáčáku. Tak, teď, to se z té vody nechce, víš? Jako jsou tady čilí, no. Váku to nenatáče, jo, to bude ještě 5 minut. Vík, jak vík, kolik má energie, člověče. Jsou v dobrý kondici, úplně, krásný. Třeba se ráno krásně vykakali, jak ty. A přesně proto to točím. To je základ. Dobře se vykakat, je základ. Já jsem ho nepustil, že? Scores! To je borec. Není malý kaprou. Ještě, že tu ten škrapka je tyče. Pěkný. Hrdý, máš telefon? Pojď. Proti slunku to je na prd.
Je krásné, jsou nejkrásnější fotky. Jo, dobře, jo. Ten je na mne. Jak jsem teda zvedal tu dvacku? Kdyby si chtěl škrábku, jak se tři dny neměl, vole, kdyby se stekal. Krásný. Ještě, jak se ať podívám na tebe, ale nevím. Luxus, vole. Vážit měřit, nebo nebudeme ani vážit? Vážíme. Uši, ty máš trvalou, to je masakr, já ti ty vlasy závidím normálně. Taky jsem se dva dny neměl. Ty vole. Říkám, ty brdám je z mora. Vynuluj to. No, pane. A je tam nula. Od teďka pokaždý, když se řekne kudrnáč, tak si představím tebe. No to je. Tak 8, ne? Kamaráde, 10,5. 10,4. To jsou ten sak, jako, to nepočítáte. Takže 8 kilo, říkám 8 kilo. Ne, tak sak má ani kilo. To už 10. 10. To už 10. Počkej, já se napiju a bude mě 10,5. Krásný čerče. Tady na tom sluníčku, jak se leskne. Tož. Krásný to zvednout. Má jako si rozjebanou hlavu. Ty vole. Tady na slunku. No je to, tady to hodně proti slunku, je to blbý. Tož já to říkal. A vraj už netrapne. Nicely done. Tak a pošli nějakou vaši stařešinu, Big Mama, Big Papa, vole. Ahoj. Big Kaka. A pak to hodí důvod. Jo, tak kuchař se probudil z dvoudenního delíria. Ale my ho to dneska dovážili. Dobré to bylo, viď? Já si potřeba odpočinu, ne? A vaří, to je sádlo na alobalu toto. Hoši, on si vždycky jakhle obalí alobalem stůl, aby to tady nezasvinil. Chtěl jsi to dostínuje, tak to řekni, ne? Miro, poslouchaj, ale teďka bez prdele, mám tam asi 2 kila masa, nechceš tam klobásu? Tam už je kilo masa. Ne, klobásu? Tam už je kilo masa, vole. Poslouchaj, tam nechceš tam nakrájet tamhle tu klobásu, ne, bílou? Ne. Miro, ale tu klobásu našu bys tam mohl dát? Miro, jedná klobásu. Ne, klobásu tam nemůžeš dát. Proč ne? To potom smrdí tou klobásu. Ne, piča, vole. O, Miro, to se natočí, co tam bylo, ale... Radši to honem zabál, ať to nikdo nevidí. Miro, co tam je? Popíš to. Co tam je? Játrové bojlísy, dekáč, co tam všechno dal? Všechno. A to je na to, jestli je teda, nebo? Jo. Ramzes, vole. Ramzes dvojku? No, jsi tam dal lipovaný pele, ty kecáš, vole. Kubáku, a kam to hodíš? Jak daleko? Jak to máš vypočítané? Tam jsi to zpomboval. Tam to musíš zavést loďkou, půjď si od pana Barty a jeď. Tak. Taky názor. Tak, hoši. My vás to naučíme. Vy jste se ještě prdil, tak. No, nic. Vy jste takový čurát. Poslouchej, ty to pípáš, nebo jak to děláš? Ty to pípáváš? Ne, to nebude nic. To máš do soukromé sbírky, aha, dobře. Miro. A nemělo by to hořet, když tam chceš dát kopačák? Zapálil jsi to píčo? Cože? Jo. Zapálil jsi to? Tak za půl hodiny to zase zapnu, jo? Hele. To máš nějaký... Hele. Jo.
Ne, tak to byla legrace. Trošku to tam vysvětlí, vole. Takže. Akorát proti tomu slunku je to docela, se to leskne. To se vždycky bude. Kubáko, víc se to bude vždycky lesknout. Týhancová mást, to vole. Jedině termolku. Kurva. Ty už jsi tady? Jo. Pěkně ty. A Kubáku, kolik bys to odhadl? 8? Násaďák, vole. Násaďák? A není to málo? Vole, s těma kleckama se to blbě odhaduje, vole, však to je důsté. Prosím tě, hlavně si trošku povol ty navijáčky, jo? Takže máme tady další rybu. Co to bylo, Jordy? Pověs. No, až to vytáhneme, uvidíme. Byl tam monster krab a já si, že to je monster krab, ale. Ale monster jízda byla krásná. Z dekáče. Fakt? Jízda byla pěkná. Jízda pěkná. A my jsme zrovna nahoře seděli u chatky a bavili jsme se s Kubákem a říkali jsme si jako, že kdyby už konečně pustil nějakou pěknou písničku a Kubák si vzpomněl na svá mladá léta a říkal, že se mu strašně líbí Příběh nekončí ze Superstar, že jo. Byl velký fanoušek. A je, ve, všechny, jeho, vlastně ta jeho ta černá karta, tak to byl Jan Bendík, jo? Jasně. A my jsme mu všichni fandili a Kubák nejvíc a myslím, že tehdy skončila, nevím, 4., 5., ale to je úplně jedno. Jo, nedávno natočil takovou krásnou písničku s kapitánem Demem. Že, Kubáku? Jo. Jak se jmenovala ta písnička, náhodou nespomeneš si? Jo. Dej mi čáru more, nebo jak to bylo? Čáru more. No. Ne, pěkně, no nic, už to má tady, tak jdeme na podběrák. Tady. A zkrátka maká na libě. Já bych si to nemyslel, že jsme byli ožrali, nebo něco to vůbec. Prostě dobrá nálada, když ryby neberou. Kubáku, šapot za mě trošku, aby náhodou se nezamotal, ale nechci tě radit, aby si jíděl, no. Nebereme kokain, kokain. Jsme tady čišli o větší ryby. Upálit, jo, prosím. Je, neboj, sám si upálí. Je blbý, že tady vůbec nejvíc jen vlasil, jo, tak jsem slunku, ale... A už jdu tady. Už duší do dna. Jo? To ještě nejsem na škopci. Děláme kopačák, týlu. Jo? Ne, to je šokář, ujímaný návazec. Ti musím to spalila hlava, vole. 0,28 až 0,57. Na přání pana Bárty. No já myslím, že to bylo dneska tak 0,4, pak 0,8, 1,2, 1,6, 1,8 a teď jsme tady u té ryby, vole. Ne? Ale pozor, to je prut pana Jordána, trenéru prut, vole. A to je všechno z druhé ruky koupené. Ale... Je? To říká kvůli manželce, vole. Je, mám za okolo zmínit pana Richtera ze Zlína. Je borec. Má stavební firmu, když jste náhodou něco potřebovali. To si děláš prvě. A tím to zdravíme. Já jsem skákal jak delfíni. Tak to bude nějaká štička, ne? Nebo něco? Miro, vzal si to. Zdravíme pana Richtera ze Zlína, Marťa zdar, děkujeme. Když jsi nám doporučil deka. Kubáku, co to, už je to 10 nebo už je to aspoň 12? Kilo? Hm? To 10 bude. 10 bude? To možná 12 minut. Kubáku, radši mu povol, jako fakt jako... 7 minut 33 vteřin. Povolej mu, hraj si s tím. Jo. Hádky dobré. Taky jsi s tím tak hrál, vole, na hajzlí, vole? Ne. Háček, ty vole. Háček je Centurion 2000 od Lorda Voldemorta. Yeah! To nesmíme jmenovat. Co to je dvacka, vole? Pidu, pidu, Kubáku, hraj si s ním. To... A v tuto chvíli, jo, já jsem to Monster Cup, jo? Klasický monstrokrát. Kde se teru, vole? Jo, vole. Kde se teru? Jo, piče. To by byla prdel, vole, jaká, jaké prokletí, vole. Jaké prokletí, vole. Jaké prokletí, vole. Pičo. A vy už ten krek nehůjte, vole, pokud je poznatý kapra o 10.
Mám kamej v botě, že to je hrozné. To pomůže ti dubínek. Kdo? Dubínek. To čo? Když máš trápení nebo v botě kamínek, vždy pomůže ti dubínek. Báku, hraj si s ním, aspoň ho chceme vidět, jo? Tu rybu. Dubínek, vole. Tyhle dochází film, vole. Jak dochází? Tady pauze. Tady to píše, vyměňte film. Tady buší od ty šutry vůbec. Ty vole, Kubáku. Aj. Jo, radši dáš to dobře. Radši 15 minut Jordy ve vodě, než když jsme o něho měli přijít. Od Jordyho, to jo. Co bysme dělali bez trenéra? To by se nám tým rozpadl. A dobrý, povoluj, hraj si s ním, jo? Užívej si to. Proutek z Lidlu, kombičko. Malé dají. Malé dají. Malé dají, pičo. Dětké, junior. Junior, Basia. Smrdíte, malým dají vám. Ty vole, no tak to někdo se prdě. Dobrý, sinu. Viděl pana Jordána a Lexe. Sinu. Bez tobě nechce. Já jsem se zrovna osprchoval. Takže, jak to možný, že? Cejtí, vole, parfémy, vole. Jo, sem. Tady ti hrybe, dívej se. To jsou ty Fabiuška. Dobře. Ty vole, Tome. Počkej, ale je to byla dvacka. To víš. Hm? Pořád natáčíš? Ano. Já jsem ti říkal, nenatáčej nic z profilu, jo? Dobře, trenére, vole. Si musíš kupovat trička bez břicha. To za tou, prosím vás, dneska, jo? Nakupujeme všichni ve stejném obchodě, vole. Já mám aj mikiny s bruchem, vole, piča. Jsem to akorát zvětšil, vole, jo, a tady vidíme jasnou luxusní akci tady toho proutku, vole. Je to Shimano proutek. Shimano z Lidlu. Lidl shop, vole, 24 hodin dodání, dovezli nám to až sem, aby jsme to otestovali. Pají s Vlascem. Ležela tam dohodí. Želvuška pěti prstá? No, já už škrabku dohnal, ale tím letím. Já? Jordi, ty cvitáš tři, ne? Jinak Kubák má největší rybu zatím. 27? Pěkně. A to ještě jsi nevytáhl, úplně si myslím, že je? Tam bylo 30 no, něco, 30 a půl, vole. Že to bylo hrozný parchant, vole. Hrozná děsí. Výbardy, co by tam dělal děsí? Tak ty dobře, ale ne. Počkáš, to vypluje, taková 8-kilovka. Pěkná kačka. Přesně jak včera, půl na úvod. To bude, že si jde,
Uhnit s tím podběrákem. Když je to Jesse, vole. Pak mi doneseš kubu podběrák. Bůj. Miru. Hoši, to je kapr jak prase, vole. To je krásný kapr, už to vidím. Jesse to není. Je to taková krásná dvanáctečka. Mmm. Dole hleď. Oši, ale Marťas, jako to jsou prostě, no, jestli to natáčíš, tak možná včera ještě jste viděli na videu, jak jsme byli nešťastní, jak jsme to tady v noci večer všechno přemotávali. Vidíte distanční tyčky tady. Prostě měli jsme to špatně nastavené, teď to máme dobře nastavené. A Martine, kolikátý kapr je to dneska? Čtvrtý, pátý? Pátý. Pátý kapr a chytáme vlastně od šestý? Od šestý, no. Takže za pět hodin pátý kapr. Takže co hodina to kapr? To ne, jo, je to prostě fakt. Fakt tam vidíme tu změnu té techniky. Změřili jsme to. Začíná se to vyplácet, no. Doufám, že to bude pokračovat. Baví tě to, Kubo, ještě? Jako víc, když to bude osmikilový kapr, tak to bude taková ostuda trošku, jo? Že to tam trápilo. To vole, to tý, ale ne, v kidu, ne, to tady tahám, vole, s vlastem na plavačku. Myslíš tu 57 šokáč? No teď už jo, no. Tak ukáž, dívej, jsme vidím skvrnu. Když se to tam bělelo, zlutilo. Tyjo, Kubáku, ježišmarja. Ochutem, Kubáku, ty jsi blázen, vole. Dobrý, vole. Kubáku, opovač se to posrat, vole. Víče, toto je 15. Kubáku, nebudej tě stresovat, ale toto nesmíš posrat, vole. Ježišmarja. Piču, to ještě povím dostat, vole. Ale piču, vole. Natáčáš to ještě? Samozřejmě. Natáčám. Proč je tam to live? To? Live. Kubáku, to je pěkná ryba. Hraj si s tím, prosím tě, hraj si s tím, vole. Nestrať ho. Ten je pěkný. Pečení je radost. Plaš mi ho, sakra. Ne, v klidu, já se chystám, už se chystám. Maso chystá. Pata, psychopat. Šuk a fet. Tak pojď. Kubáku, v klidu, ještě neříkej, že tak pojď, vole. On může být velký, vole. Dej mu, povol mu. To jsou ty pruty z Lidlu, ty vole. O to nejde, na pruty se vyser, vole. A ty malý divy. Oni mají pidi, vole, háčky, vole, pidi, vole, divy, vole. To je furt takový dětský výbavy. My máme všecko malý, my si na nic nehrajeme. No ale pruty, vole, ty já, vole, musíte... Já kompenzuju, pruty, vole. Musíte mít velké, vole. Pruty musíte mít velké, vole. Tam vidím tu kompenzaci, vole. Proto my máme malý, že jo? Tak. Není třeba kompenzovat. Tvoje ízduší o ty šutry. Krátky. Artas, pátý kapl za 5 hodin, ty vole. Ne, je to dobrý, vole. Tož je to dobrý, ale už to mohl náš 25. kapl, vole. Už jsme tak 35 hodin, vole. To vůbec nevadí, vole. Ne, v klidu, nesmíme se rouhat. No jo, z těch 35 hodin chytáte tak 10. 5. Ne, takže víš co? 8 večer jsme to začali převazovat na distanční záležitost. Tak to Kubák natáčel, vole, tady chodil za nama jak... No. A vidíš, že se to vyplatilo, vole. To však... Doteď jsme seděli jak pecky. Chceš říká. Něco říct, Kubu? Ne. Radši ne. Jako jak dlouho jsme to dostavovali? Hodinu. Dívej, možná i dvě hodiny. Dívej se na něho. To je nejlepší, kdyby toho nekecali. Tady totiž potom, vole. Mě buší srdce, vole, za něho. Nebudu ho rovnáku, vole. Ne, to vůbec. Vyhraj si s ním, fakt.
Mě to vůbec nevadí, že tady čurám do vody, mě to úplně jedno. Pohoď, já myslím, že už tady kakáš. To ne. Miroslave. Babko uhni. A babka uhnila. Ty vole, hoší. Krásky. Poslouchej, Kubáku má i bachor, vole. Aj metr, aj bachor, vole. Klidu, fakt klidu. Povol mu. Hraj si s ním. Pláčáš, vole. Marta, on má aj trošku bachuretky, vole. Máš co palená, což to? Vypadal pěkně. Vypadal pěkně. Ten sarpoš, vole. To ne, že bych ti nepřál, ale dám si takový osobní odhad 16. Já 15 jsem dával. Dával 15, ale předtím, než jsem řekl 16, nebo... Ne, už předtím jsem to říkal, dobře. Myslím, že to je v tom videu, to zaznamená. Dobře. Nádherná ryba, jako... Ale vidí pana Jordana, jde do toho. Nevidí, cítí. Cítí, jo, ty máš kule ve vodě, ty vole. Bojili si, ale jenom dva. Nutrigo, vole, ty čo? Uchlupraté Nutrigo. To je ten worm, vole. Worm. Nějící červ. Worm edition. Tam něco nenajde, vole. Travec, vole. Nebo nitěnka. Nitěnka. Jste kurvy, vole. Miro, chceš do nás pivo, prosím tě. Ne. Se nudíš nebo co? To je to takové, vole. Ale Kubáku, klidu, jak to děláš, tak to dělej, vole. Tak pak já... si můžeš lehnout na dvě hodiny, jo, vydrž, vole. Já je se svým prutem rvu víc, protože mám velký háky a ale to je silnější silou. Poslouchej, štverka Centurion, o to nejde, ale prostě už nám pár ryb spadlo tady, takže nechcem o ně přijít, vole. Mám mobil kapsy. No ty vole. Co se stalo, co? To přeši to mezi nohy. Toho vole. A teď dobrý, teď dobrý. Dávám 16,5. Přidáváš, ty jo? No jasně, no tak má to mezi nohama, vole. Jo, takhle. Váku opatrně, ale nedávej to tak ještě dolů. To je na velké kapre. Je fakt škoda, že je tady ten sraz takový jako hned a mě to nevadí, mě to nevadí, já to právě potřebuju, víš, takový příkrý. Na té 13. víš, jako, že taková pohodka, vole, tam si ten metr, vole, dva. Kubáku, a půjdeš si zaplavat potom s tím, nebo? Ne? Takže. Kopačák už pěkně bublá. A škapka? Jo, ten leží, aha, tohle to nezajímá, dobře. Já se bucnul na to. Jsem tam zase nakobroval s kouhlí. Ty píče, to není možné, to si dělá, že musím Miro, 16,5. Já vím, no, to není úplně. Já jsem ho viděl. To není malá ryba. To není malá ryba. Kubo, pak si s ním hrájí už jenom pro nás, jako jo. Tak jo, chci vidět. No promiň. Miro, ne, dobře, teď dobrý. Dobře to děláš. Za rožek to mám. No. Ježiš, pane. Ježiš, už to není opičilo. Ne, on se vlekne, vole, cítí ho kouhle, vole. Kubák to zná. Tedyž jich upálil, vole. Co se ti dá zjesť? Co se ti dá vzít? Zjesť? Vzít? Okno nebo balkonu, vykradem tvoj byt.
Ty vole, kde bere tolik síly, vole? Ocasu. Ocasu. A ty pijou tu. Tady mají kyslíku, jádla. Ne, to není zík toto. Trase. Musí se nadechnout, jináč to. Pěkně si. Krásné. A je ta voda nějaká pěkná, že? Tak jak dělá takový pěkný... Pěkně, chubáku, pěkně, to je ono. To je ono. Je taková nuda, že? Zdolávání kapra po 38 hodinách. Netváříš se nadšeně. Jak ta víza. Nebo ten je seter, vole. Ještě jsem se musel u toho zdolávání vymočit večer. Já ty zhorval dobře, ale vole. On nešel to odnání píčů. No ne, nešel. Jo, no, tož. Co? To nevadí. To už, oni už jsou zvyklí. Jo, oni. No tak zlej moraváci. To je samé píčo a... To. Pojď se podívat. Poši, ale to je metr. Nej mu šluknout. Mohu mu dát, že je šluknout trochu. No. Ne, vole, on ne. On to v ten okamžik už má jenom těch 5 centíků. No, ne, tak mu povolí. Ne, tak mu povolí, vole. Ale dobře, ať mu povolí. Kubo. No, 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 no. Poši, ale ten má pachor, piča, velký. Nech toho, volej. Neříkej to. Já nemyslím tebe, vole. Aha, vole. Ty vole, já si myslím, že se mají o mě. No, sedni si, Jordy. Já jsem kamením v botě. Už mohl něco dolézt, vole, tak jako... My tady pracujeme, vole, tam ležíš, vole. Já ty pracuješ jak svíňa, vole. Chváleš ve vodě, kurva. Vole, spocené nohy už toho, vole. Tak pojď, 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 pojď. No, to už si lokl. Jedíte. Kurs! No hurá! Poši. Vidíš, vole? Má dětský divy. Sanctuary Stilt. Baku. Kolik dáváš? Jordi jako, hoši, musím říct. Hele, blahopřeji, jo. Dobrý. To neusnáš, jo. Jako musím říct, že tě 16,5 možná bude takový trošku understatement. Jo? Je to dobrý. Ty, je malý, ne? Dobrý akcí. Pojď, co? Tady bude počistat. Bude menší jak 6. Ne. Má tak, má 17. Hoši, budete překvapení, vole. Jo, já to vidím, vole. Hoši, Kubo. Jako bojím se to říct, ale nebudu to říkat, vole. Prostě to nebudu říkat. Vole. Nebude to dvacká, ale... Jste připravení, je to polité? Jo. Come on. Ty, hoši. To je 20. To je 20. To je 20. 16, víš, vole. Z toho. To si děláš, prdě. Hele, no ty vole. To je 20 kilo. To je ale to není můj prut. Už já si toho bojím. Jordy by to nevytáhl. Jordy by to nevytáhl. Jordy by to nevytáhl. Ty vole. Vy jste viděli Kubu, jak včera vyndával háček toho veseterovi. Ty vole, já jsem se tam po něm válel, vole, masakr. Pokoum, a jak se bál. Pokoum se zválel, vole. Počkej. Hoši. Kubáku. Sorry, vole. Já nejsem nasraný. Sorry, jako. Já jsem si to takhle prostě představoval. Kubo, ale víš co, už je to tvoje show, na. Já to ty se s ním nebudeš chodit. Jak to je, ale... Já? To je tvoje ryba, vole. Tak, ty vole, moje ryba, dej. Kubo. Dá to na lehátko, tady. To si děláš, prdě. Hoši, 16 kilo, už dávno neplatí. To je 22. No. To je 22. Ale šupík, tak, takový pupkem. To si děláš. Bude 22, vole. Ty si pič. Kurdy, což tam máš? Ty vole, vej na tu hubu. Hoši, to je prostě monster, král. Pomazli se s ním. Tyru. Počkej. Nebo pilka, Hámne to, neboj. To není normální ryba, ne.
Ty jsi navoněný, vole, čurdy. Já jsem byl, ano, byl jsem navoněn. Ty vole, pane Jordán. Pane Jordán. A to? No, nechtěl bych ho zvedat, to hoši, toto je, no to je. No, to je. Tak byla kvalitní snídaně. To jo, a i večeře, to, vole. Hoši, to bude řízků, vole. Ty vole, tak. Odnes kopačák, vole, vaříme. Ty vole, hoši, tak něco nádherného, vole. To je tak nádherné. Hoši, a za to to stálo, tohle, vole. A to mě na kole, na hulit. Teda. To nechceš. To ne, vole. Tak zvedej, zvedej. No to nezvedne. No tak to je 22. Tváku, klidni se. Nadechni se. Tyhle, jsi nějaký červený? Trošku usměv, vole. Takže 18, 20, co? 22. Je pěkný. Ale dáme mu trošku vody, jo. Můžeme to čeře položit. To musíš jít zlít kubáka, vole. Poši, ale toto ne. Toto ne, vole. Ježiši, chtěli jste, vole. Hele. To, zavři ho. Ještě mu dám proč. Počkej, vezmeme tady, co máš tady, ne? Však to můžeš potom, první pojďme hmotnost, vole. Dáme hmotnost. Malej sák? Máš ho malého. Hlavně, že pruty máte velký. Hoši, tak tohle je fakt nádherná věcka. To je pěkná, pěkná. Tak, prosím tě. Váha, máš váhu? Mám váhu. To je hmotnost. Ne, to je váha. To je váha. A to si drž sám. Měří hmotnost. To si drž sám. Pojď nahoru. Trošku vody vyteče. 19. Na váze je 20. Vydrž ještě. Serte na to. To bude mět hold, víš? Gratulace. Ještě vydrž. 20. Další, vole. Tomáš, dej to sem. 20-25. Debl. Debl. 20-25 je na váze. Takže něco pod 19. Tome, asi můžeš sekat za chvilku, jo? Je to zigoš. Super, vole. 19 kilo. Hele, nechce tu rybu umřít, vole. Jordi, tady toč toto, vole. Točíme. Tomáš bude zdolávat. Fotky z vody si dejš. Pojď. Vem si ho. Vem si to. Ty toč. Tak mám jít pustit? Jo, běž do vody. Pojď. Kubáku, nemáš mobil nebo něco takového? Máš ho v ruce, já mám. Aha. Hej, no pojď. Tak vole. Kubáku, vlezeš tam nebo ne? Vlezeš. Chceš se vyslet? Ne. Hop. Okay. To je vole, nádherná ryba, jak prase. To je to, jak jsem kobroval teďka. Je to, jak říkáš. Ano, potíme furt. Seš ve mně asi, co? Jo. Tak běž jinak, zkus doleva jít. Musíš to vydržet, Miro, pomož mu, jo? Pojď, pojď, pojď. Výpust. Vole, to nejseš. To je jízda, vole, podle mě. Pojď. Ver to, toč to, kubáka. Poznal tatínka. Gratulace. To je tvůj prud, člověče. No to je můj prud, ty jsi to zdolal, vole. Nahodil mi každý, vole. No a teď jsem zvedal na Tomáše. No. Jako pokračujeme, jo? A to bude vypadat, že to tady strašně jednoduché, ale v té roudnici. A už si to vem, Kubáku. Dík.
Tak se vrátíme zpátky. Okay. Nic, musíš to propustit. No prostě nic, dobrý, tahuj. Dva záběry, no tak já to na chvíli stopnu, tohle bude trvat. Jsi? Nepustil z něj už? Tak, asi ne. Ještě půl, to tam myslíš za olovo. Trenére, to by to dneska vyšlo. Trenére, dobrý. To je moje olovo, jo? Ale ty tam máš, vole, dvoumetrovou ziga. Aha, ne, ty máš ziga. To je moje olovo, takže jsem Oši, za olovo. Vidím rybu. Dobrá stvrna, to není. Liset. Ale ta... Co je za olovo? Vidrž, nejdeš to. Čapka, vole, piru. To bylo na dekáč, jo, ta ryba. Ale už je to na tolovém, vidíš? Sakra. Tohle je na... Scores! Thomas scores! Počkej, vidíš. Už to není zamotaný, už to je rozmotaný, paráda. Ten jsou prdelí je kuchař. Drdy mě si ostřihnou obrovskou, že mě zabrají hudby. Jo. Liseček. Už nepál. Plave na suchu. Vůbec. Nasral. Prší. No, tam měl to, ale... Klid. Ty vole, Jordy dabla, vole. No kluci ze západu mají dabla, vole. Tak jsem si zakamlil taky na udicema, že jo? Ty to vidět, vole. Dobré. Těch 10 by mohl mít. To nemůžu vážit, to zvedu, vole. No, je to tak? 10 tečka, vole. Jsem to říkal. Tam už to byl kroček odpomínat, vole. Oši, těžká práce? Profesionálního fotografa, vole. Nechce se mu. Tak čau. Ne, vole. Už pryč. To bylo plánované rozhodnutí. Hele, vole. To bylo co? Mám záběr na prutě čum, vole. Máš? Hele, na jezre. Ty vole, další zdolávačka. Vůbec nic tam nebylo, jsem to zpátky nahodil. Sakra. No hoši, kdybyste se ptali, a holky teda, kdybyste se ptali, na co přišla ta dvacka, hele. Dipovaný monster crab na roudnici. Vracíme se zpátky ke kořenům, ty vole, dekatlon jede. Hmm. Hele, nějak se to rozjezdilo, sledujte. Jordy, dělej. Já jsem poslal našeho Kubákovi nějaké ty. Počkej, jede nebo nejede? No nejede. Miro, mohl mě 25? Vole, hoši. Jak do kameňa, vole. Jak do kameňa. Miro, máš ještě možnost, pojď sem. No, tak Jordy teďka vytáhl takovýho menšího cejna. No. Lopaťák, vole. Tohle má to hluboko, vole. Cejn. Zik. Na zigrik. Ale došel tak minutu po náhozu, jo? Takže... Jo, minutu po náhozu, no. Chviličku. To je hruza, vole. Už najeli. Hluboko. Hluboko v té papuli to má.
Zežrál mi tu kuličku toho. Ne, válí se v podběráku kulička. Aha. To já potřebuju, to je jediná z dekáče, co mám. A sakra. Plovka, samozřejmě. Miro, prosím tě, můžeš ho polít. Tady, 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 dobrý, můžeme? Ještě počkej. Netouž je trošku k nám? Jo, no jo. Dobré. Dobrý? Špice. Hele, už ti leze prdel taky, vole, dobrý. Tož. Větší plavky na příště, vole, větší plavky. Já už jsem mokrý, vole, to se to přilepí na stranu. Jo, stavu, to je tím, to je jasný. Počkej, ale tu plavku hodně tu schovejte, vole. Já už. Okay. Tak jdeme na to. Pojď, ahoj. Krasavec. Nemá jednu prsní ploutev. Chyběla, že? Chyběla. Sedmá dva od rána od českého dílu. Trenére, špice. No tak. No tak. Mají mě rádi, vole. Špice, roudnice, přátelé. Ochranný fakt. Miro, počkej, kde se stále. Trenére, zapiš to. Tak hoši, takže dobře, dobře. Naposledy byl škrapka, škrapka. A pak přišli trenéry. Pak byla ta Kubáková, dvacka. Ne, Tomáš. Já. Byl Tomáš, pak Kubák, ne. Jo, ne. Ne, Kubák, Tomáš. Jo. Takže počkej, tady dáme kapr, pak dopíšeme časy, jo. Kapr, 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 třikrát kapr. Kapr, Kubák. To voní jak hajzl, vole. Jeden kůl, napíšu 19,50, nebudeš se zlobit. Co? Napíšu ti 19,50 kilo, jo. Měřili jsme ho, neměřili, že? Ne. Ty vole, to jsme nezměřili. Ten měl moc, ale, ten měl moc, to jsme viděli, jo. Pak byl další kapr. To byl Tomáš. Chytáme kapre na okurky. Ten měl kolik? 10. Na asi pohárky. 10. Tak to ne, vole. To jsme taky neměřili. Taky ne. Pak byl další kapr. To byl Jordy. To byl Jordy a ten měl tak, vole, tak 8 kilo, ne? To jsme taky neměřili, vole. Tak já napíšu 9. Dobré. Vymyslíme si nějakou míru, já bych řekl tak, já můžu měl tak 75. Ten Kubákův tak 92, může být? 90. Ten mohl mě přes 90. Ale to 30 kg se teda tam nemáš, vole. No tak a napsal jsi ho? Napsal jsi ho, vole. Ne, vole. No tak hoší. No, tak nepičuj. No tak. A počkej, a to už jsme třetího, vole. 7.15, co to je, vole? Škrapka, ty jsi nezapsal, vole, datum, vole. No ty, vole. Počkej, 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 3.7 dáme sem. Tak ono je to pro nás, jo, jako, aby jsme věděli. A teďka pozor, hoší. Kubák to byl Monster Crab. Krávo. Monster. A v kolik ten mohl přijít? Podle fotek, vole. Já nevím, ale dobře, tak teďka je, jedna hodina bude. Ne, podle fotek to jde, vole. Dobře, ale... Voní, vole, hochu to maso. Dobře, a Tomáš měl... Tomáš měl ten Squid, Scopex Squid Dekáč, ale byl to Zig. Zig. A Jordy měl na co? Na Ziga taky. Zig. SS Deck Zig. A v kolik mohl přijít ten Monster Crab? Vole, podívej se na... Před hodinou. Ne, podívej se na to. Krmíme. Švih. Tak to je ona. Ohu. Ty vole, ta se počítá. Samej dekáč, vole. Není, vole, nekecej, Mývardy. Je tam i Mývardy. Možná z jiných, možná. Hele, zase přikrmení, jo. To prostě, vole, teď jsme to... začali spombovat, víš? Jako já jsem si myslel, že škrapka je nenažraný, ale co ty ryby,
jak to tam začne padat, tak okamžitě záběr. Paráda. A on musel asi přibrzdit, vole. To je desítka, desítkrok. A asi urvu, ty vole. Tady je to zrádné, protože tady je samozřejmě hloubka a ty ryby rádi se nechají jako tahat a pak přijdou k tomu břehu, jak ucítí to, no tak se rozjedou, ale rád bych, aby to byla aspoň dvacka, ale asi to bude osmička. Jo? Já nevím, já ne... To štědek byl u břehu, tak už to byla třeba patnáctka, jo? Drž hubu, pusta Michala Davida, jo. Takhle, už ty, na tyhle navijáky si bere standardní běloch, vole, hypotéku, vole. Však to je z druhé ruky, víš? Je to z druhé ruky, tak no, jako... za polovic, víš? Tož... Ale i ta polovica je víc než celá moja výbava předtím, jo? Pozdravujem Jordyho ženu. Jako já to o jeden klik, dobře? Tak. No. Hoši, ale tož 20 je 20, tak to se blbě odvíjá, vole. No, to nezastavíš 20 jenom tak, vole. Aspoň ju vidět, než se vyhákne. Aspoň ju vidět. Tak dobře, tak pojď. No hoši, ty vole. Tady vole, to bude dobrá, vole. To já nachystám uspíš. Jako... Osvěž se. Jo, děkuji ti. Asi Big Mac? Miro, teďka fakt ne. Už to docela jako trvá výšek. Ten už musí být hladový, člověče. Ale teďka ne, protože to je životní ryba, hoši. Rák? Ne. Bylo by to super, je tady podběrák, klid. Hoši, by tady byl někdo s podběrákem. Vole, no jo. Hoši, pojďte někdo s tím podběrákem, prosím vás. Už jdu. Tak ještě varianta, že by byl dvě chycený, vole. Protože Míra už se najed, dobré. On dostaneš teďka natlučeno olovem z toho zigu. Dívej, jak se to hýbá, jo? Krásně se, jo, ty vole, ten to se ohýbá, vole. Povoluju. To jsou nějaký špatný pruty, když se tak ohýbají, ne? To jsou z Lidlu. Dobré. Z Lidlu ve slavě, nikdo to nechtěl, vole. Říkám, paní, máte dva? Poši, ale ta jede, jako tak buď já nevím, tak buď je někde zaploutem, nebo něco, nebo jo. Nebo voda klame. No, ale ne, to si máš na pravdu, povoluju. Povoluju, protože... To nestojí za to. Máš strach, co? Mám. Sevřená prcka je sevřená. Už jsem takhle o jednu rybu přišel. Kuba vám to asi ukáže, on rád ukazuje lůzry. Na míru, jo? Když se bavím o lůzry, tak na míru. Tož horší. Nasraná osmička. Tak jako máme celý den, jo. Nechci, jo. Máš ty malý navijáky, kdyby se na to velký. To jsou ty baby, baby basy je baby. Jako nechci o něho přijít, jo, ale to... Lidl edition. Jako není to úplně povolené, jo. Je to tak akurát, si myslím. Ježišmarja. Zase škubu hlavu. Musím si... Až se v tebe dítě hnulo. No, musím se přebalit potom. Tady to, co to je tři a půla? Ola. Budeme se ho fukovat, ten podběrák. Hoši, nějaké toho... Ale vidíš to? Tak mě bolí ruka. No to není normální. Já nevím, tak bude na steroidech tady ten boreček. Nebo... Tak jsou nažraní, jak to furt krmíte, mají sílu. Nič. V hlubině. Vole, kam... To není normální, ale... A
přitom má fakt tak 6 kg, vole. Na osmičku, vole. Báku, ani to nenatáče, vole. A ten už tady byl dneska, ne? Scores! Je tam? Rudnice, vole. Jo, no, mám se všem, jako, no, tak nechtěl jsem ho ztratit, no, tak možná... No, už je můj to bylo divadelko. Já, Jordi, ty vole, jsi herečka, vole. Vlážu, vole. Krásná doba. Kde mu nebrý, jo? Nevím, tak mě to není to, není to, počkej, není to nic. Ne, není to nic. Není to nic odpole. Počkej, ne, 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 ne. Ale vám musí. Teď. Taková ženská. 10? No, smaku. Fakt jako? Takže je tam 10. Jako, pak je to osmička, 10 se sakem. Pošel, ten bojoval jako sorry, no. Jak dva, má 2 kila, ty vole. Kilo a půl. Pojďte, polej si ho, jo? Polej mi ho, protože vypadá fakt, že je takový náš malý. Ještě mu vlastně, trošku na hlavu. Pěkná rybka, vole. Počkej, nošek. Ještě jedno. Fotíš to už? A. Popláchni mu ho. Popláchni mu. Do toho sami moc nechce, vole. Jordi pěkně ho opláchl, vole. Dobrý? Máš tu ruku úplně na piči. Kde, kterou, vole? Pravou. Tuto? Už dobrý? Poslouchaj, pojď to, pojď to, už je to lepší? Dobré to. Dobrý? Jo. Tamhle to bylo tam, co mám nahozeno, ty vole. Uši, ty vole, tam mám nahozeno, já už si jaký rybu, vole. Čoč. A za to vody, vole? Bomby, vole. Poši, to je ale... Jsou dobré nechávy. Ty vole, krásné ryby, fakt. Nechtěl jít ven, nechtěl, já jsem si to je 20, dobře, vole. Ale hoši, ale máme ho, jo? To se počítá, vole. Je další... Další ryba. Teď hned to je, ty vole. Prostě já nemůžu ani nahodit, vole, no. To je ryba za rybou. Tak já nebudu nahazovat. Ne, já nenahazujem. Já se na to můžu vykašlat, vole. Já vole, jsem ale co to je za rybu? No to je obr nějaký. To je cyklistická osmička, vole. To je za průser, ty vole. To je za žule. Ukaž sandwich. Co je k oběru? Ty vole. Kváskový chleba, domácí vajca, krkovička. Ty vole. Nemůže být lepší, vole. Jak dobré toto. Co? A kluci tam zdolávaj. To nikoho nezajímá. Aha. Je to ryba za rybou. Jenom volský to tak... Počkej, vole. Je ta osmička? No. Jsme mezi tím ještě... Že bojujou, vole. Ještě jsme posvačili mezi tím. Oni fakt, vole, požrali. Fakt bojujou, no. Tyhle malý. Tvoje dvacka tak nebojovala, vole. Takový výpady ne, no. Cs. Ty neznají, že pustíme, vole. Však ta dvacka měla tak dopíchanou hubu, že už to znát musela. Chci navázat ten řík, nebo ne? Nevím, po této jízdě, vole... Ne. Mhm. Dobře. Teď už mu musí dát šluknout, ty vole. Prd. Já vím, že on dá šluknout mě, vole. Počkej, ale mi vardák mám na sobě. Na navijáku. No jo, máš tam pití háček. Bacha na to. Nevím, že proto mám tu brzdu, vole. Je, nešlo si piče, to je Datsun. Nadu? To je právě, že když si nešlukne, ty vole, tak pak ti vole jede. Ano, protože on ví, no. Že byl kousek od toho, vole. Že už byl válem uškrcen, vole, jak text hra, vole. Tak teď už do píči. Co bys jsi dělal na hodě, Šukenzí, vole.
Ne. Ty vole, 5kilový kapr, vole. Kapra, ale surát, vole, protože já jsem zažil předtím. A však já předtím taky, vole. Jo, já jsem taky nevěřil, vole. Tak jsem říkal 20 a pak nakonec 8, že? Co tam máš, vole? Monster Crab. Asi, vole. Jo, byl to monster. Ale poslouchaj, ten steak, co jsi udělal, a ty vajíčka. Bodlo, jako že? Úplně fantazie, vole. Po rybě, že? Jsi vytáhl, pak jsi to dobře, stejkal, ale vole. Však Kubák to měl taky. A jako luxusní, tomu okurečky. Luxusní. Tyhle, jak jsou to připravený teďka to tam na bojí, vole. Já bych tě někdy je zakrmít, vole, ty furt taháš rybí, vole, to ještě nehovno. Teď stahl ty, vole, 4 po sobě. Tak dobře, vole. Musím aj já někdy, vole. Co já, vole? Možná ty si už na to seráš na ten prud, vole. Já to vždycky jedu tak přes páku. On to jede kolenama, vole. Je, já mám brousek ještě kapsle, vole. Ne, rána, ne, vole. Nechce, vole. Co je hurá, vole? Šukni si. Ty vole, Marťas to má, vole, to je 7. Já vím, dělá, ty vole, já vím, ale jako co mám dělat, vole. Ale já jsem měl to samé, vy jste mi nevěřili, vole. Ty mi smáli. Tome, kdybys natáhl ruku, už ho máš, vole. Je! Upalo! Krátký průběra. Ne, Tomáš se, vole, neudělá krok, ne, nedělej krok, vole. Jsem na to, vole, už tam znám, hoď ho tam dovede. Ty vole, on ten podběrák, když je v té vodě, tak s tím nejde jako manipulovat. To jsou podběráky na hovno, vole. Zajde kameň, vole, a už nemůže se, vole. Ty vole. Yes! On tam musel sám najet, vole. Scores! Kurva, vole, takový prcek, vole, takový boj, vole. Běžte s tím do prdele, ať můžu začít spombovat nebo něco vůbec, dělat, vole, já nemám nahozené nic. To pěkná rybe. Chytáme kapre. Ty vole, to byl deep, to je s deepem. Ty vole, takovýho sandáta jsem ještě neviděl. Ale jo, jako dobrý. To nejsou malé ryby, vole. Gordy, poťák. Nemám. Dělej, jo, tady to smrdí. Už. Není malý hryb, jenom malý hrybář. Počkej, no, já jsem pro mobil. Jsi chtěl první fotku. Pojď. Drž hubu a váš. To není. Chce mi tu váhu podat, vole. Hodinu nabíjím mobil, vole. Jo, říkám si parána, aspoň se nabije. A nějaký kokon mi ho prostě vytáhne, vole, z nabíječky a začne si nabíjet svůj, vole. Já bych ti jeden brat připomněl, či je to nabíječka, vole. Aha. Tož dobře, vole, tož ale tak se to nedělá, kurva. Tož piče, vole. 8. 8. 9,8. 9,8. Ale ne. Bez saků. Ale kurva bojoval, vole. Jak kdyby. No, já mám samou baterku už kapka, já už tě nevyfotím, vole. Ještě si říkám, nebudu to brát, vole, to prostě vydrží. Ne. Přijdu, vole, a je pryč nabíječky. Nic jdu si pro kabel, jdu si nabít sám, vole, mám svůj vlastní, vole, nabíječku. Paráda. Vydrž, ještě ho drž. Pěkné kapre. Ještě ho drž. Speciální úhel tady. Ty jsi posral nebo co? Já jste nebo toho šutíka. Čuj. Chytáme kapre. Počujte kapre. Tak pustíme tu rybe zpět. Jo, já jsem pro kabel a musím tady nabít mobil. Ta vole. Nemám to, to pivo, vole. Taky nemám, vole. Já.
voda. No ty seš prase. Fuj. Lízni si. Jo, a ten je unavený. Oj. Hele, huší za mnou na poloostrově furt tahaj. Teďka už to je od rána 8. ryba tam. Pěkně se jim to rozjezdilo, pěkně, hele. Špičkový materiál. Ale jsou to takový ty 8 kiláči. Hele, tak... Já jsem jim sem nasral svůj prut, sleduj. A tadyhle, vole, kuchařský taky. Kuchařský už si to tady taky jako loupnul, sleduj. Vole, už tady byl, ale jako... Jsou to ty menší, no. No, jako Škrabka říkal, že to může být třeba 12, jo. Fakt. On se to nezdá, tam stačně měl trošku líp, prostě jenom tu zadní ploutev a... Bachůrek vypadalo, jo, bachůrek, že má. Bachůrek, jo, a už to... Teď udělal 4 rychlé kroky, vole. Ne, no. A je pryč. Mážu. Mážu? Jako fakt? Jo. Vole, ale... Yes. Je malý? Je dobrý, vole. No, to bude 12, vole. Marťas, jenom to rychle područ. Hele, vole. Počkej, Miro, Miro. Miro, cen. Pane. No, dobré. No, dobré. Ty, vole, nádherná ryba. Jako, pěkná, fakt. Tam toho cenám asi povyšlení, no, nebo něco, vole. Nevím, vole. Nevím, udělal to takové strašně turu, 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 turu. Počkej, Jardy, vole, zase ho chytí. Počkej, vole. Počkej. Zase krásně kapsa. Hoši, toto je... Jordi, vem tu podložku a otoč ho z druhé strany, jo? Normálně se přitáhne, no, je tam podřenej, tak ho máš. Aha, to je. Pěknější rybu. Takhle si ho přesně přeho, jo? Přesně, ano. Děkuji ti. Když už děláme ty fotky. Hoši, chytáme kapre. No krásně nastavenou tu ploutvičku. Nádherná ryba. Těžká, těžká, těžká. Chytáme kapre. To vypadá strašně monstrózně. Jako má ho mám podepřeného o nohu, jo? Jako o koleno. Jak vole, ježišmarja. Za mě dobrý. Dobrý? Za mě dobrý. Špice. Počkej. 13, 11. Ale 13 kilo bez podložky. 12. Tak druhý největší po Kubákovi. 12 kilo. To šel, zkusím ho zvednout, ale nevím, jestli bude chtít odplout, tak odpluje, vole. Jakože asi chce odplout, vole. Říkal. Ne, nedělí se to nějaká, vole. Nedělám, vole. Dobré. Dobrý? Hoši, vole. Zigrik. Ty vole, oni už zas tahají, vole. To není možný. Hele, teďka tahají co 10 minut, tahají rybu. Nebo prostě jednu dotáhnou a další jim zabere. Hned. Je mazec. Já si prdel, vole, bych chtěl tam dál ten tvůj, vole. To je zase Zigrik, jo? To je zase Zigrik. Ty vole. Ale víš co, víš co? Je. Když jim tak krásně tahají kapky. Jedná ta ryba, jo, Kubáku, a z toho... Chytáš to jak na feeder dneska, tyjo. Počkej, furt. To je třeba, ne, ten Miru, vole, vole oběšený cejn, vole. Miru cejn, vole. Tak je to cejn nebo kapr, prosím? No ten má, tam má oběšenýho cejna. No to je lisec krásný. Podívej se, 3,5 vole, ohle jak feeder, vole. Oni krásně, jo, oni krásně bojujou zde, jo, tady tí. Jo. No, oni mají tak 10 kilo 11, ale bojujou, jak kdyby to byly 20 kg, vole. Bacha, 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 vole, to olovo, pojď dole, pojď spolem, vole. Nechci jít spolem, vole. Musíš. Nechci, vole, já ne, to jsem musel, jak mu nebrnka, jo, víš, olovo to. Jsem chtěl vidět šupinu, tak zase nic, tak já přijdu za chvíle. Jo, jo, tam my tě zavoláme, jo. V pohodě, prosím tě, jdete. Ale já fakt teďka to mám s dětmi jako odpočinu. A my to, my taky to máme, já tady vole s dětkama z pětí, vole, a
Jsem se nezastavil ještě, tak vždycky, vole. Ale si myslím, že přerostlí děcka, tak fajn. Jo, vlastně. Ještě abych jim vařil, ty vole. Ty vole. Ochu. Ty vole, to je, na tu 3,5, vidíš to? To jsou ty Century, vole. Ne, jsou, to jsou výtačky. No je to sice 3,5, ale ta špička je prostě měkčí, jo. Aby si to užil toho kapra, vole. Dívej se, vole. Hej, ty pro ty mám přesně rád. Však mám, jasně. Já mám Witchfoody právě s nějakou špičkou 3 a 3,5 libry. No. A to je pecka tyhle, do toho se opřeš jenom vydrží a když máš rybu, tak prostě ji cítíš. Jo, kdyby někdo chtěl na zdolávačku, pořád neurozové pruty. Tak. Nic tam mám nahozeno. Kde? Teď jak se tam otočil. No, a na ziga. Ne, teďka to mám od jedna, teďka jdu, teď právě jsem si vytáhnul zigy, víš? Jo, pojď do toho. Tak jdu najít 2-metrový, já tam mám všechno. Já vždycky vezmu ten 5-metrový ze včerejška, ukousnu ho a hotovo, vole. A ten je pěkný lisář. Je, že? Miro. To je cejnobíjec, vole. Je ho rozjet, ale Miro, tak to je kapr. Ty vole. Hoši, double, vole. Tak bude double. Miro, na tebe počkám, jo. Ty vole, hoši, ale ten jede, vole, to není možné. To není, ty vole, jak se rozjel. Bacha, bacha, vole. Co mám dělat, vole, bacha, vole. Táhni opatrně. Tož vole. Je to kapr. Tož je to kapr. A tady je lepší plážička, tady je taková méně vody, vole. Tady je to dobrý, tady je to, však já jsem prošel až vlastně vyhozeněli tam. Pojď. Hoši. To bude, jestli to zase je, vole. Chceš to? Hoši, konečně zdolali toho ziga. Hoši, 29 zík. 0,29. Jo, ale vaničku někdo. Počkej, bacha. Ježišmarja. Ale Jordi, bacha. Jo. Hoši, tento zik už vytáhl asi 8 ryb dneska, je, už je vyměněný. Já ti to mám tahat, jo? Jo? Já jsi to hodil na prasáka, vole. Tak, Miro, ty to jinak neumíš jenom na prasáka. Tam to je zakrmené. Ty vole, liseček, no pojď, bachůrek máš, pěkný. Sluníčko. Bude potom k dispozici třeba podvěráček? Ne. Řekni, vole, řekni. Nemáš svůj. Tome, služuj pro ten hodný, vole. Ty vole. Dáš to? Ty vole, pupkáček prase. Jdi si na to, vole. Počkej, Kubáku, máš to? Jo. Poši, toto ne, vole. Toto, kubáku. Ale. Já jsem ho táhla jako sličku, vole. Ty vole. Na ziga, máš něco? No ty vole. Ty si děláš první. Ty vole. Asi prvního zvážíme, hoši, protože... Ty vole, to je balún. To je balbu. Já si myslím, že to je osmička, vole, si mohl bál, vole. Počkej. Říkám, jo, že to, Zdeňo, zavoláme Zdeňu, vole. Zdeňo! Okay. To nemusel volat na takové, vole. No, on chtěl vidět, vole. Čekaj, nema, čekajte. Musím to bude trošku, aspoň 15, vole. Aspoň 15, vole. Kolik? 17,05. Takže 16. Hoši, vole. Ty vole, je to ne, vole. Pojď dělej, pojď. Je to nahoru, vole. Počkej. Nádhera. Tady další se zdolává, hoši, tady to jezdí, vole. To je mazec, vole. Ty vole, podívej, jak se mu ohýbá prut, ty krávo, ten jede, vole. Kubáku, pojďme a pak když tak počkáme na míru, vole, hoši, to nevím, si dám, vole. Musíš to dát. Tam jdeš. Jordi, ještě tu levou ruku, dej víc na ocas, vole. Dobrý vepřík. To je sluníčko. Dělej, ale. Ty jsi dělá. Poslouchej. Jordi, tu ruku, vole, musíš dát na ocas, vole. Marta, jinak nedám. Nevím, kde je ten pupek. Poslouchej. Udělej fotku, jako, jak mi nás dolává. Zatím co mi zdají fotíme, vole. Parádní. Hoši. To je neuvěřitelná ryba. Kde je ten Zdeňa, vole? Maria. To je nádhera, vole. To je jo, fantastické. Hoši, já hru do vody. Miro, ty tam 16,5. Nádherná ryba. Nebo kolik má ta podložka, vole? Mě to úplně uprdele klíma, vole. 7,7 myslím, že jo. Já už jít nechci, hoši. Ty vole. Já už jít nechci, vole. Já už jdu domů, vole. Ty krávo. Martine, na toto jsme čekali 4 roky. Fakt bojujou, vole. 4 roky, hoši, na toto čekáme, vole. A to je, vole... Moc měkký prut, pičo. Prut je dobrý, ty jsi měkký, vole. Počkej, že ty vole, dobrý.
Ty vole! No ten je úplně stejnej, vole. To ne, vole. To zase ne. Teď mu zkazil radost. Ty vole, ten je výborný, vole, výborný. To je zvona strál, vole. To je zvona strál. U tebe taky. Ne, hoši, já to přeju každému, vole. Už nikdo nepřekoná Kubáka tady, vole. Kubák je král roudnice, vole. Kubák je roudnice král. Ježíši. Je milovaný. No, jak bych šel snad. Hele, vole, to nebude double. To bude triple, protože škrabka teďka zrovna... Ty vole, no to není možný, vole. Hoši, má ještě někdo nahozeno? Hej, ty vole, já to právě jdu stáhnout spíš, ty vole, abych tady dělal aspoň servis nějaký, člověče. Ale ty pak řekni, kdyby jsi potřeba něco. Ty vole. Poši, vole. Hele, jeden kapr, vole, druhý kapr, vole, třetí kapr. Co na to říkáš, trenére? 4 roky na tom makáme. Ty vole, taková příprava. To není ta příprava roční, to je 4letá příprava toto. To jsou ty nabité zkušenosti, pak se musíte pohádat, jestli tam fakt půjde ten dekáč Skopex anebo dekáč Monster Crab, jo? To je vždycky nejhorší rozhodnutí. To je jediný dilema, vole, jediný který dekáč ale... tam dát, vole. Dobrý, vole, hoši, dobrý, vole. Tak jo, to jsem chtěl vědět, přesně. Super, vole. Pojď ho, pojď ho, pojď ho. Vydrž, vydrž, Miro, vydrž, ne, teď ho... ještě ho trošičku zvedni a už ho nezvednu. Tak ty máš, vole, to jsou rajčata ke kytkám teda, vole. Prostě hrdobíjec. To jo, ty vole. To je feeder, ty krávo. To je 2,75, kurva. Aha. Jenom to nikoho nezajímá, vole. Já vím, vole, hlavně, že to je říkáte do těch videí, pičo, vole. Pičo, ty vole, ten je ale výborný. Já už jsem uměl, vole. Nemáš, nemáš, nemáš. Ten je skvělej. On nechce. Miro, nadechnou, musí se nadechnout. Já vím, ale já ho nemůžu dostat. A je můj, vole. Tak a teď bude tvůj, pojď, táhnu ho nahoru, tu kurvu. Vidím, vole. Pojď. Brácho, pojď, je tady, vole. Máš ho? No nemá, nemá, to je ještě daleko. Teď ho ber. Jo. Je tam. Ty vole. Tak ty vole. Kuchařskej, kurva, pojď, já tě vyfotím. Škrabíc, vole. Co chceš, vole? Škrabíc. Pojď, vole, zvedni to. Ty pičo, to nejde, vole. Pojď za mnou, kurva, kamošu. To budou řízky, ty vole. Škrabko. Pičo. Ty je nádherná ryba. No. Já mám sak v tom, hej, skočte pro něho vážící. Kde ho máš, říkej. Tož, jak mám... ten podběrák skurvený, jak je tam. Tam někde leží, jo? Jo. A já vezmu ještě dva podložku oči. Nebo to nech. Já tam jdu. První ryba. Dobré. Ty vole, špice. Ty já vole, mám dělat, ale já to seru, vole. Čum na to. Ty piče, to není možné, vole. Prdele, kde je ten metr, vole? My to nemáme ten metr, vole. Proč to Uši, tak to je triple, vole. Podebraný třetí lisec, jo? Ty vole. Tak to je mazec. Nevím, kolik je tam, 13. Není tam nic, vole, dej to dolů. To je piča. Aha, dej to sem. No, a tady, tady máš jí. Dobrý, no, pojď, pojď hore. Teď už nemáme čím, vole, podebírat, kam to dávat, vole. 15,3. Miro, víš co? Tak, bacha. Na? Špice. Bacha. Jeden. Poce, Miro, poce. Druhej. Dobrý, já, Miro, to mi nejde, vole. Třetí v saku, vole. Chceš to vážící? Já musím ho tam dělat. Oh, jo, prosím tě, vydrž, já ti namočím. Vydrž, Marka. Vyfotíme se s triplem. Tyhle, tady je teďka hrozný. Prosím tě tu váhu, ona není vodotěsná. Ona není vodotěsná. Já musím to dolů. No, počkej, škrapka, vole, už mám tu. Už jsem ho našel, vole. To je tvoje zelená, vole. To já jsem ohledal, vole. 15, jako na sebe. Tak, zadělej ho, zadělej ho. Oši, to je mazec, vole. V jednu chvíli, ty vole, tři takový krásný listci, oši. Jednou za 4 roky, jo, kubáku, vole. Ale má tady na tom 4 roky, vole. Zde nedělá prš. Miro, potitně mu, vole. Tady jsou ty.
Počkej, ještě na oči nejvojtí, teď je, vole, pojedaj, vole. Tak já se tam, že... Prosím tě, a já dám svojeho v tobě, vole. Pojď sem. Boží, chaos, vole. Tři moraváci chytli tři kapry, vole. Co bolší, my jsi to poznal, jo? Aha, tady on, vole, tady to není to, ne, dobré. Aby tady neto, neutekl. Tome, pak ještě si musíte hodit tu jednu podlohu. Kolik? Nebude nejmenší. To je nějakých 10,5. OK. Kamen, vole, to musí vždycky urvat ten kapr, kdyby to trošku chytřejší, vole, tak uteče, vole. Jo, seš tam vidět. Ještě vejš, zvedni tu ruku. Jo, takhle. Ty vole, on se nechce fakt. Triple. Jaký má hrb, ty vole. Je krásně stavěnej, ho. Můžeš ho polit? Tam něco ještě? Jo. Přes hlavu, jo. Hoši, a ty jsi to pochopili, proč si vás sem pozvali, jo? Jo, to pozvali. Ne, my jsme to bez vás nezvládli, vole. Čuker, vole. Jaká se tam děláš, vole? Vole, se nechce nechat, vole. Honí si rybu, vole. Tak ten je, vole, ten má hlavu za krkem, dívej se, jaký hrb, vole. Dobrý? Dobrý. Až to nemám zdržovat, vole. Tome, hoď sem, prosím tě, ano, děkuju, hodně to sem. Perfektní. Pojďte k sobě, Hoši. Romantiš. Ty vole. A borci si. Jdeme na to. Borci si pohoní kapry. Kapka si hodí k tobě, vole. Ne, jenom v saku ho kamen. Jenom v saku. Když se nejdete do ty velký. Jo, vem ho v saku k Mirovi. Já tady mám jenom taky dva hřízky. Už je pryč. Není, vole. To mi chodě, vole. A můj odpočinutí, já to nenám, vole. Listy, pičo. Listy, vole. Kubáku, teď to bude na tobě, vole. Uděláš toho pak fotku nějakou? Jo, to budou tři vteřiny, vole. Udělám hned fotku. Jsi připravený, Hoši, jdeme na to? Musíte k sobě, blízko k sobě. Kapka, jak jste na tom, Hoši? Hoďte na tělo a jdeme, vole. Připravení? Mám ho naštelovat. Jdeme? Jdeme na to? Kapka, kapka nedám. To hodně trošku, ne, vole. Dělej, vole, nejmenší hajzl, vole, pojď. Pojď. Jiro, pojď se na triko. Všichni na mě a pojďte. Pojď, vole. Tak, kapka, jenom ty. Ne, pojď, pojď, dělej. Počkej, hodně do pomožky, dobrý. Dělej, pojď. Jdeme? Aha. Pojďte k sobě, blíž k sobě všichni. Kurva, jak blíž, vole. Dobré. Dobrý? Pojď, vole. Dobrý, ty vole, dobrý, vole, Hoši. Tak a jdeme s tím. Ahojte. Ty vole, pošli, vole. Nevím koho, vole, prati. Píčo, jsem to kopil, pojď. Hoši, vole, pojďte, vole. To je, vole. Hoši, vole. Dobrý, vole. O to jsme sem přijeli, Hoši, jo? Hoši, ale, tohle to bylo špice, vole. To je jednou za život. Dá si sníh, normál. To je, kdybys měl tři ženský najednou, ty vole. Tohle bylo lepší, Kubáku. Tohle bylo lepší, ty vole, to jsem chtěl slyšet. To jsem chtěl slyšet. Ale cítit to bylo stejně, vole. Ježiš, rybinou, jo, no ty vole. Hoši, vole. Mám odmakánu. Tyjo, je špice, to je tak. Tyjo, holky a Hoši, teď tu byla hrozná smršť kaprů. Kluci to znova nahodili, teď tam kobrujou, dokrmujou. Nechtějí si to hejno nechat ujet. Dobré, moraváci makaj. Tak hele, vedoucí, teda trenere, no. Musíš to zhodnotit nějak. Počkej, Hoši. Já si sednu k tobě. Hoši, tohle je potřeba trošku jako okomentovat zase však. Počkej, se bavíš o těch rybách nebo o tom kupačátku? Na žrádlo se vyser. Tak dobře, takže ale... Hoši, dívejte se, tak. Prostě jezdíme sem vždycky, už asi pátý rok, s nějakým plánem. Vždycky přehodnotíme, řekneme si, co jsme udělali špatně minulý rok. No a pak vymyslíme strategii, kterou pak zjistíme, že vůbec nefunguje, jo, tady. Každému říkám, ono je to kaprodrom, jasně. Když tam hodíte deepra, milion ryb. Ale pak tady sedíte 20 hodin bez záběru a říkáte si, co je špatně, co se děje. A my jsme udělali klasickou chybu,
Prostě mysleli jsme si, že to máme nějak naměřené a pak jsme se na to v podstatě vykašlali, neudělali jsme to, nebyli jsme důslední. Jo? A potom, když jsme to opravdu změřili, tak jsme zjistili, že vlastně naše zaklipovaná raketa s tím kamhážem se dochází. A to už říkal, vole, co se stalo teď, vole, co se stalo teď, vole, takže, kapr za kaprem. Vole. Ale dobře, ale to se nestalo jako z minuty na minutu. To se stalo právě včera večer, když jsme to celé přeměřili, znovu jsme to zaklipovali, udělali jsme to tak, jo, taková ta, samozřejmě, hážete na klip nástrahu, ale ta raketa, protože vlastně máte jakoby pokružnici, jo, tohle je špička udice a tohle je třeba ten vlasec, jo, tak se to pohybuje, pokružnici pohybuje a jestli tady je hladina, tak je to nějaká vzdálenost, ale než to dopadne na dno, tak ta vzdálenost je kratší, takže je potřeba na to přemýšlet. Nejsem matematik, ale samozřejmě základní nějaké pravidlo je třeba hloubka vody, tak o to míň se dává ta raketa, protože vlastně když ten nástraha propadne až na dno, tak aby se to setkalo s tou raketou, která dopadá jenom na povrch, tak se to zkrátí, ta vzdálenost rakety o tu hloubku té vody. A začali jsme, to bylo jediná změna, začali jsme to prostě házet přesně na klipy. Ještě jsme byli ambiciózní, řekli jsme si, že dokážeme hodit 120 metrů, nedokážeme, musíme k sobě upřímní, trošku jsme to změnili. Teďka hážeme na 102 metrech, 102 metry dohodíme to se zigem, dohodíme to s normálníma návazcama a dohodíme to s raketou. A vlastně to je ta jediná změna, co se stala. Začali jsme to házet přesně, kde máme nahozené nástrahy, tam krmíme a od 6 hodin, nevím, 17 kaprů, 15, nevím. Hele, takže... Co to hodina to kapr snáď, jo? Je to... Přišel knedla, vole, hodil to úplně jinde, vole, a taky vytáhl. Ten taky jo. Se svezl, jo, protože tě kapre jsou rozjeté všade. A hlavně chytáme te kapre. Ale prostě to je jediná změna, jo? Tady ryby jsou, všichni krmí, ale kdo krmí nejpřesněji, tak nejvíc chytá. A teď se vám to rozjezdilo, hodně kaprů. Teď se to rozjelo. Triple se povedl, nádhera, to bylo opravdu v jednu chvíli se rozjeli 3 pruty, jako to bylo pár minut po sobě, víš? 3 pruty, no. Jako nezažil jsem to, je to super, podařilo se to. Teď už jsme si říkali, musíme skončit, musíme se jít najíst. Tak naštěstí sused nám přemotal 4 pruty, takže tím pádem jako hotovo finito a jdeme se najíst a pak to všechno znovu musíme přemotat, převázat a znovu změřit. Jo, a zase budeme valit a zase budeme házet, ale už nemůžem, jo. Člověk se měre s tím, jakože to by bylo super kdyby, a když se to fakt děje, že opravdu každou hodinu tahá, jo, tak už nemůžem, jo. Máme žízeň, máme hlad, konec. Jo, přátelé, hele, teď jsem tady seděl, plnil jsem Jordimu raketu. Ty vole. Prostě se podařil hod a já říkám, než stáhnu tu raketu, tak tam bude jízda. Přesně. A Kubo? No rozjelo se to. Raketu byla jízda, povedl se hod, který padnul přímo na zik. Přesně tak. No a ryba vyjela. Martine, uděláme to velice jednoduše. Ale je. Začíná těžknout. No, ale není to 15, to bude cyklistická osmička. Toto. Ty vole, moraváci, ty vole, dávaj, podívej, ty vole. Ta ryba je rozjetá všade. To kope, to ještě je tak 6 kilo. Uši, a holky, já už mám zbalenou a dneska večer jedu dom. Vypnul se ti? Vypnul, takže Kubáku, ty už běž, protože znám moc štěstí nepřinesl. Vypnul břehu, ty vole. A přátelé, komu se tohleto video líbilo, tak vás poprosím tady dole odběr a like. Nezapomeňte, zacpěte svým dětem uši, jestli jim to budete pouštět. Jo, to jsem měl říct asi na začátku, co jsem nevěděl, že to bude jako i hardcore. Dekáč. A mějte se krásně, zdraví vás Kubák, tohleto byla Roudnice u Hradce Králové, východní Čechy. Petru zdar. Berem hákem, rybaříme s Kubákem, a kdybychom s ním náhodou ne.
jsem se asi unudili. Když se někdy ztracen nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí. Vždycky mi na ústech úsměv naladí. Nejde v tom o žádné excesy, my jen po stopách a průjdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si, my to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude sto pro ok. Už za míň nežli za chvil pár uslyšíme Petru vzdar, sleduju jeho kanál víc než rok, teda sedu. A když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde sedět u vody. Díky ti za typu sdílení, neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdyby